Hezký dobrý den, milí posluchači. Zdraví vás Vítek ze studia Tapin Radio na svobodném vysílači CS. Posloucháte Hovory u Klábosnice, pořad jehož dnešním hostem, kterého přivítáme u nás ve studiu, je filozof Matěj Široký. Pane Široký, vítejte u nás. Děkuju, zdravím vás, přeju pěkný den z Paříže. Jak už bylo avizováno, teď Matějem Širokým budeme se bavit o Francii, o Paříži, o francouzských volbách. Jen připomenu, že Matěj Široký je lektor školy Studium 10 Fonds a pařížský dopisovatel kulturních novin a České pozice. Tak než se pustíme do průběhu francouzských voleb a komentování vývoje situace v týdnech bezprostředně následujících po nich, zkuste nám, pane Široký, povědět úvodem něco o sobě pro ty, kteří vás ještě neznají, co vás učarovalo třeba na Francii, jakými školami jste tady prošel a čím se třeba v současnosti zabýváte. No, tak já to mám takové trošku individuální, protože já jsem vlastně člověk, který nikdy nechtěl jako cestovat nebo ani netoužil žít v jiné zemi. A prostě spíš řízením osudu jsem se dostal do té Francie tím, že mi bylo umožněno nabídnuto studovat na škole, která se jmenuje Institut Philosophie Comparée, což je vlastně malá škola soukromá, která se věnuje vlastně vyučování klasické filozofie. Je to vlastně úplně maličká škola, kde máte vlastně spíš to, je to univerzita, ale připomíná to vlastně organizaci naší střední školu, to znamená vlastně máte povinný program, vlastně si tam chodí každý den, byl to velice vlastně rytmus jako tvrdý, což je neobvyklý na francouzské školství, vlastně každý pátek byla zkouška a víceméně vlastně kurzy povinný byly od 8 ráno do 6 večer, takže vlastně celá ta škola vám zebrala celý čas a vlastně princip té školy nebyl pouze vlastně jako věnovat se té filozofii, protože z každý ty promoce vlastně, k nás bylo asi 30 nebo 40, tak vlastně ty filozofii se věnujeme většinou tak 3-4 dál potom tu promoci, ale vlastně v skutečnosti ten systém fungoval, že se tam v uvozovkách posílali lidé z lepších rodin, protože ta škola byla soukromá, takže byla celkem drahá a vlastně princip nebyl to jako udělat z nich filozofii, ale vlastně naučit je pracovat, protože vlastně problém dneska v francouzského školství máte vlastně dva typy škol, vlastně ty státní, ty elitní školy, ty velké školy jako ENA, Polytechnik a tak dále, na který vlastně je těžký se dostat. Máte tam obrovský výběrový řízení konkurzy. A pak máte vlastně státní univerzity typu Sorbona, jenže tam je jiný problém, tam se dostane každý, jenomže tam je problém, že vlastně je to takový studium, že vlastně nikdo se o vás jako nestará. A což vlastně v té krizi, nebo v té, když člověku je 20 nebo 19, oni vlastně ještě míň, protože oni maturují v 18, takže 18. Uh-huh. A když člověk přijde v 18 do Paříže, jako mladý člověk, tak prostě je to těžký jednak se zorientovat, jednak máte prostě spoustu pokušení, různý večírky a tak dále. Jasně. A tak ta škola vlastně fungovala hodně na tomhle tom principu, že vlastně umožnila těm rodičům tam dát děti s tím, že vlastně oni tady tu největší krizi vlastně, nebo tu největší, jakoby ten člověk je nejvíc zranitelný od těch 18 do těch 22, vlastně tím, že ta škola vlastně neustále vás jako sledovala, že vlastně jsi tam musel být a když tam nepřišel, tak byl nějaký problém, tak vlastně z vás, a učila vás pracovat, tak z vás vlastně vychovala lidi, kteří se naučili pracovat a stali se vlastně samostatnými a tím pádem oni potom byli schopni jako jít dál v jakýkoliv vlastně větvi, kterou si vybrali. Hodně jich potom vlastně se věnuje managementu, jsou tam někteří novináři, prostě tohle bylo jako na tom strašně důležitý, nebo tohle mi ta škola nejvíc dala. A pak jsem pokračoval dál, potom už jsem vlastně klasickou cestou jsem vystudoval Sorbonu a pak vlastně dokončil doktorát na Institut Catholique de Paris. A vlastně věnuju se přednášení klasické filozofie a s tím klasické filozofie klasického realismu, to znamená vlastně převážně Aristoteles, Platon, středověká filozofie. A samozřejmě pak jsem začal, nejradši vyučuju samozřejmě lidi, kteří nemají vůbec nic společného s filozofií, protože mě právě zajímá ten praktický rozměr, jak filozofie ovlivňuje prostě normální život a jak prostě dát lidem ty morální hodnoty a tyhle ty věci. A pak po nějaký době jsem mý přátelé mi řekli jako dobrý, už to víš hodně, tak měl by začít psát, tak jsem postupně začal i psát, vlastně jak na těch
kulturních novin do české pozice. Ještě předtím jsem, myslím, že napsal, to bylo před 5 rokama, nějaký článek do Hospodářských novin, protože jsem si říkal, že vlastně filozof, jedna z důležitých věcí je nejenom teda jako pracovat na sobě, ale hledat, nebo to, co ten člověk objeví v té filozofii, se snažit vlastně předávat dál, aplikovat, a výborná možnost je vlastně ta politický život. A to je strašně ještě poslední věc, co bych potřeboval, je vlastně ten politický život, a to je strašně důležitý, protože vlastně ta pravá politika se vlastně dneska vytrácí v tom, že vlastně Aristoteles vidí tu politiku jako vlastně politiku obcí, to znamená ten společný život, ten, co vlastně žijeme každodenně vlastně s vašima sousedama ve vašem městě a tak dále, ten vlastně nejdůležitější, a vlastně hledání toho, co se nazývá to obecné blaho, když to jako řeknu v tom aristotelském termínu. A vlastně jsme nahradili systém vlastně dnešních politiků, kteří vlastně jsou technokrati, kteří vlastně vůbec jako třeba vlastně to, že politika je vlastně nějaká služba lidu, když to má takovou špatnou konotaci v té češtině, o to tady už vlastně vůbec nejde. A vždycky mě mrzí, nebo strašně rád, jestli vás poslouchají nějací politici, tak strašně rád bych si s nějakýma promluvil na tady tohle téma, protože mě zajímá, protože vidím strašně nízkou úroveň toho vědomí, proč ty lidi jdou do politiky. A to je prostě strašná, to je vlastně jedna z, podle mě, z hlavních příčin jako toho současného úpadku, že vlastně ty lidi, co jdou do politiky, tam nejdou, protože mají nějakou vizi toho třeba, jak ten svět má vypadat, nějaký prostě morální principy, nějakou vlastně hlubší zkušenost, ale prostě jednoznačně prostě jdou o kariéru. S tím, že vlastně ve Francii to je ještě podtržený tím, že vlastně tady je ta scéna politická absolutně zprofesionalizovaná. To znamená, že vlastně tady máte ten klasický model, že se říká ve 20 letech starostou, ve 30 letech poslancem, ve 40 letech ministrem, v 50 předsedou vlády, v 60 prezidentem. Což mimochodem, já nevím, třeba Sarkozy tomu víceméně odpovídá. Jo, že vlastně to je takový ten muster, takže to je jako velký rozdíl mezi Českem a Francií, je, že vlastně tady ta politika je vlastně plně zprofesionalizovaná. Má to určitý své výhody, ale vlastně nevýhoda je toho, že vlastně ty politici jsou vlastně odtržení od toho systému, odtržení od toho, co žijí normální lidi. Což je jako velká nevýhoda. Druhá zase výhoda je to, že když to srovnám, tak samozřejmě bych řekl, jako taková ta retorika nebo ta schopnost mluvit je někde jinde. Jo? Jakože teď, když byla ta kampaň, tak já když to porovnám, samozřejmě můžeme se potom vrátit k jednotlivým těm politikům, ale prostě ta schopnost prostě vyjadřovat se a ta schopnost prostě organizovat jednak ty meetingy, organizovat vlastně, ta je úplně na jiný úrovni. Je to prostě o daleko větší mašina, sice to není úplně ještě Amerika, jo, s obrovskýma týmama poradců, ale prostě hodně se k tomu blíží, což vlastně ukazuje, že to se vidí vlastně na těch volbách, tam máte potom, bylo 11 kandidátů, tak máte nějaký ty malý kandidáty, který prostě jako sice dostali třeba myslím 1% nebo méně, ale prostě ta úroveň je někde jinde. Ono se těmto politikům říká jednak tedy technokraté, jednak také určití vykonavatelé moci. A přejdeme tedy pozvolna k francouzským volbám. Prezidentské volby ve Francii bezesporu patřily k nejsledovanějším politickým událostem letošního jara už jen proto, že země galského kohouta patří k nejvýznamnějším členům Evropské unie. V tamním poloprezidentském systému má hlava státu rozsáhlé pravomoce a je mnohem důležitější osobou, postavou než předseda vlády. Ovšem ve francouzské páté republice bere systém dvou stran pomalu za své. Ve Francii tedy volby proběhly 23. dubna a 7. května 2017 a ve skoro 70 tisících volebních místnostech hlasovalo 36 milionů Francouzů. Šanci na postup mělo v prvním kole 4 z celkem 11 kandidátů. Jak už pan Široký zmínil, v prvním kole Emmanuel Macron získal 23,75% hlasů, taková drobná rekapitulace, Marine Le Penová 21,5%, republikán François Fillon 19,9%, socialista, ex-ministr školství Benoît Hamon úplně propadl s 6,3% hlasů, dále jsme tu měli levicového kandidáta Jean-Luc Mélenchon a další. Ta kampaň byla bezesporu velmi vypjatá.
nemá ani tak smysl hodnotit, kdo měl nebo neměl jaké šance. Spíše bych se pozastavil u samotných Francouzů. V rádiu jsem totiž zaznamenával různé reakce během těch voleb. Například jeden Francouz, i když byl zklamaný republikánem Fionem, který posílal peníze své ženě z finančních prostředků, zvolil nakonec přece jen jeho. Jiný Francouz zvolil Macrona, a to jen proto, aby se Marine Le Penová nedostala do druhého kola. Když jste sledoval volby a různé reakce lidí, třeba i na sociálních sítích, anebo i osobně, to nevadí, tak jak komentovali různé kandidáty Francouzi? Měl jste pocit, že vybírají skutečně podle programu, anebo spíše podle sympatí, emocí, viz Fešák, Macron, mladický vzhled, že takový ten dojem. Co myslíte? No, tak tam je potřeba vidět, rozdělit to vlastně na dvě věci. První věc máte to, že dejme tomu, já nevím, 30-40% plácnu takhle velký číslo, jsou vlastně lidi, kteří se zajímají o politiku. Jako ve Francii pořád vlastně politika zůstává jako takový téma v hodně kavárnách, jdete na kafe, prostě můžete mluvit, když vlastně byly ty volby, tak to bylo hlavní téma, prostě víceméně všude, kam jste přišel, tak začal mluvit o volbách a každý se k tomu nějak vyjadřoval, takže to jako zůstává prostě v tom. A tam vlastně se pozorují dva fenomény. Má to vlastně tu skupinu těch lidí, kteří se to zajímá soustavně, který prostě ty věci sledují, a pak máte víceméně čím dál větší masu lidí, kteří to začnou sledovat na poslední chvíli. A tam se vlastně ukazuje ten rozdíl, třeba vlastně jedno z překvapení byl propad Marine Le Pen. A ten propad vlastně byl v tom, že ona má právě obrovskou skupinu voličů, který jsou rozhodnutí volit vždycky. Má prostě obrovskou základnu, což vlastně jde vidět na těch volbách, které mají nižší volební účast, že dosahuje daleko větších výsledků. Ale na druhou stranu není schopná vlastně tam potom ta další velká masa, která právě hraje velkou roli v těch prezidentských voleb a zároveň v těch legislativních, které budou vlastně za pár týdnů. Ano. Tak vlastně to jsou ty hlavní volby, ve kterých vlastně ty většina lidí, kteří se o tu politiku nezajímá, jdou volit. A tam vlastně nastupuje to, právě ten problém, ty kampaně. Jo? Že vlastně to jsou lidi, kteří se rozhodují na základě, neřekl bych ani programu, to se můžeme vrátit, protože co vlastně mě nejvíc překvapilo, že vlastně ty klasické programy už vlastně víceméně skoro neexistují. No vlastně hlavní kandidát, který to vyhrál, řekl prostě, že nemá program a dal prostě jenom program, protože říkal, že vlastně média mě nutí, přitom ty média měl na své straně, tak říkal, že média mě nutí dát program, tak prostě nějaký program sfabrikoval, který vlastně teď se ukazuje vlastně s tou novou vládou, že vlastně vůbec to vlastně nebyl žádný program, protože vlastně se to bude všechno řešit. Proč on vlastně přišel, to je to právě zase zajímavý, ta politika vlastně to není úplně jedno černobílý, ale vlastně tady jde vidět jasnou inspirací Trumpa, protože vlastně Trump, vlastně máte dva způsoby řešit politiku. Máte vlastně, to se nazývá, že to řešíte na základě ideí, že máte vlastně nějakou ideologii stranickou a tak dále, nebo nějakou filozofii, anebo druhý přístup řešení takzvaný situacionismus, to znamená, že vy řeknete dobrý, ale já se vždycky budu rozhodovat na základě ty konkrétní situaci, která bude. A vlastně Macron trošku vlastně přebral toho Trumpa v tom, že on vlastně říkal, já nemůžu prostě vám říct, protože já nemám vlastně žádnou silnou ideologii, já budu jednat na základě toho, co bude. A vlastně to je taková, což asi v jeho podání vlastně sklouzává v takovým tom obrovským technokratismu, protože vlastně to je člověk, který jako sice on vystudoval, on vlastně taky filozof, vystudoval filozofii na začátku, ale prostě nemá silný vlastně ideologické myšlení, to znamená, on vlastně ani nereprezentuje vlastně tu levici, on vlastně teď říká, že je spíš centrista, to znamená centrista ve francouzském podání je trošku vlastně centristi, to bych to bral pro českého posluchače, jsou trošku podobní vlastně lidovcům, jo? To je prostě taková strana, která prostě ví, že nikdy nebude mít prostě většinu, jo? Prostě protože mají prostě určitý jako ten volební elektorát a tak dále, ale prostě jsou vždycky takovým tím jazyčkem na vahách, který vlastně rozhoduje, kam se to všechno přikloní. A vlastně tím pádem oni mají velký prostor, protože jsou v tom centru, takže můžou vlastně jednu chvíli na levici, jednu chvíli na pravici. A právě to mají k tomuhle, tak k tomuhle politickému pragmatismu. No a když se k tomu vrátím, tak jak jsem viděl ty reakce, tak je potřeba říct jednu důležitou věc, vlastně jste zmiňoval, tam vlastně došlo k
tomu, že máte čtyři kandidáty, kteří měli vlastně víceméně skoro stejný volební jako rozsah, okolo těch 20%. A vlastně lišilo se to o pár procent, což vlastně ukazuje hlavní problém celých těch voleb se ukázalo, potom ne to druhý kolo už bylo jasný, ale ten hlavní problém ukázal, že vlastně ve Francii existují vlastně čtyři sociální skupiny, která každá je absolutně různorodá. To znamená, když to vezmete vlastně Front National, tak ten vlastně to je ta Francie, která je hodně na to periferii, která vlastně trpí tou globalizací. Vlastně lidi na venkově, plus lidi vlastně, kteří se podotýkají s tou bezpečností, to znamená Patkale a tak dále, tady tahle ta oblast. François Fillon, to je vlastně ta klasická pravice, vlastně to znamená ta buržoázní, to znamená, on tam bylo zajímavé vidět v těch skorech, těch výsledkách, které přišly potom, že samozřejmě ho volili důchodci, vlastně to znamená, no. že on má vlastně takový ten tu jistotu, takový ten prostě politik, takový seriózní politik. Může se potom vrátit k té aféře, protože to byla taky zajímavá, protože ve skutečnosti to vám pak vysvětlím, to byla uměle udělaná aféra, která ho vlastně dostala. Ano, s tou Penelopou, to byla uměle udělaná aféra, tak já to vysvětlím teď hned, posluchači. Tam šlo o to, že vlastně ve Francii máte ten problém, že vy jako poslanec získáváte nějakou fixní částku asi 10 000 euro na svý poradce, a vy si s tím můžete dělat, co chcete. Jo? Jako prostě vy, když to vyčerpáte nebo nevyčerpáte, to je úplně jedno. A on to samozřejmě jednou část dal té svý ženě. Samozřejmě morálně to je, jako, můžeme o tom diskutovat, ale legislativně neudělal chybu a on byl potom, on vlastně říkal, dobrý, udělal jsem chybu, ale já ani nevím, komu ty peníze vrátit, protože vlastně ty peníze on vlastně dostal, jakoby to dostává každý ten poslanec. Vlastně to je na vás, jestli to tam není žádný vlastně zákonný omezení, jestli vy zaměstnáte rodinu nebo ne, ale a prostě si ty prostředky vůbec vyčerpáte, to vám prostě ten stát dá prostě 10 tisíc a dělejte si s tím, co chcete. Připomeneme tu částku, upřesníme, jednalo se o 500 000 euro zhruba. No, to zase tam jde o to, že to bylo zase, jo, tady vidíte, tam právě byly ty média, už vlastně řekli 500 000 eura, jenže to bylo asi za 7, za 8 let, ano. Když si to podělíte, to prostě to byl normální ten plát toho asistenta, takže samozřejmě potom tam byly ty další aféry, jako tam nechci se zastavovat Fiona s tím, jako že to byl vlastně ten politik úplně bez poskvrnky, což jako nebyla pravda, on totiž se ještě naběhl tím, že vlastně heslo jeho kampaně bylo Courage de vérité, to znamená odvaha k pravdě a najednou se mu tam jako takhle si myslím, on prostě patří k těm slušnějším, samozřejmě on to vidí kolem sebe, protože tam samozřejmě ty částky a tak dále, jsou tam mnohem, mnohem větší aféry, milionové záležitosti. Tohle prostě bylo jako opravdu jako malá věc oproti tomu, co se děje u jiných. A on samozřejmě prostě nebyl, protože on prostě trošku, právě že škoda, on takový jako není úplně ten typ toho žraloka s tou kůží, že prostě nebyl schopen na to dobře zareagovat a toho stálo hodně hlasovat. Teď se k tomu stále, že to byla vlastně ta francouzská buržoazie, to znamená vlastně lidi většinou bohatší, důchodci. A tam je právě zajímavý to, že oni nebyli schopni, samozřejmě se nejsou schopni se spojit s tou Front National, protože vlastně, když to přeženu, tak vlastně vy jako ten buržoa nebudete hlasovat prostě jinou stranu, pro kterou hlasuje vaše uklízečka. No. A tam to jako to byl hlavní jeden z velkých problémů. No a pak máte vlastně Jean-Luc Mélenchon, což je taky zajímavý fenomén, to ještě jsem zvědavý, jak to dopadne. A právě to jsem chtěl potrhnout, když jsem mluvil s lidma, hlavně s mladýma lidma, tak měl obrovskou podporu. Prostě on dokázal vlastně zmobilizovat hlavně ty mladí lidi. On měl obrovskou, výbornou kampaní. Vlastně on vyhrál jakoby z hlediska té kampaně. Benoît Hamon, to je jiná kategorie. Benoît Hamon, to na tom dopadlo špatně, protože to byl vlastně oficiální kandidát té socialistické strany, která vlastně je absolutně dneska jako nenáviděná díky Francouzi Hollandovi, která má prostě nízkou popularitu. A vlastně to je typická ta strana, která byla u moci, která naprosto zklamala a on propadl a vlastně ten jeho program, když se tomu vrátíme, tak byl směšný, protože on měl vlastně dva body hlavní, co odlišovali, jako ty hlavní, které dával dopředu, byla legalizace marihuany a univerzální příjem, což prostě pro mě, jak to říct, když se nad tím zamyslíte, tak to není vize společnosti, jako vize společnosti, že budeme všichni kouřit trávu a budeme prostě doma a dívat se na budeme všichni brát stejně, jako prostě to oslovuje prostě určitý elektorát, který odpovídá těm 6%, jo. Ale vlastně, co tam byl důležitý, ten Jean-Luc Mélenchon, který vlastně, to je ta extrémní levice,
hodně zajímavá, protože vy jste vlastně mluvil na začátku v tom dobrým úvodu, jste ukázal, že vlastně je tam ještě vůbec, on byl jeden z kandidátů, který vlastně dal, jakoby spochybnil celý ten systém tím, že říkal vlastně musíme přejít na nový politický systém, jo? Že ta vlastně pátá republika je zablokovaná a vlastně je zablokovaná přesně tady v této situaci, jo? Protože vlastně, když se na tom zamyslíte, tak ten Emmanuel Macron, i když vyhrál ty volby, tak vlastně on pořád, dejme tomu, reprezentuje těch, co měl těch, já nevím, 23%, to jsou lidi, co ho opravdu volili. Z toho ti lidi, co ho volili, tak to je poslední vlastně, když dokončím tu analýzu toho Macrona, tak samozřejmě Macron byl největší vlastně miláček médií. On měl obrovskou prostě mediální podporu, kterou nikdo neměl, což vlastně ukázal ještě rozdíl mezi Amerikou a Francií, že vlastně tady pořád vlastně ještě má i obrovskou sílu média, jakoby ta ovlivnit to veřejné mínění, to znamená média hlavně klasický vlastně, to znamená rádio, televize plus vlastně tisk, jo. Jeho největší podpora vlastně dokonce v kampani byl Draghi, to je vlastně magnát multimediální, druhý multimediální, jako Pierre Berger, akcionář Le Monde, a ti všichni prostě ho podporovali a vlastně těch 20%, tak kdo z toho volil, tak z toho to byla vlastně skupina, která vlastně se nechává ovlivnit médiama. Druhá vlastně, ty, co samozřejmě profitují z té globalizace, taky důležitý říct, prostě nevidět ten fenomén globalizace, že všem se daří špatně, jsou prostě skupiny, kterým se daří dobře. Hlavně vlastně ty velký města, což potom vlastně dokázalo ten, to druhý kolo, kdy vlastně v Paříži, myslím, že Emmanuel Macron měl 92%, což je prostě oproti vlastně zbytku, jo, kde vyhrál vlastně z 66%, vlastně ukazuje, že vlastně to je kandidát vlastně tady, jako nemyslím, že vlastně jako Paříž úplně prosperuje, ale prostě těch měst, nebo který vlastně velký měst, který profitují s určitým způsobem z té globalizace. A vlastně to problém, který tam je, je, že vlastně jestli je to schopná ta země se sjednotit. A asi ne. Uvidíme. Jako, a je to možná vázaný na ten systém. Zase tady můžeme jako se tím zamyslet víc teoreticky, že vlastně ten většinový systém, právě jste říkal, vlastně, máte tam dvě velké kritiky. Máte tam první kritiku, že vlastně většinový systém neodpovídá ty reprezentace, vlastně není to reprezentativní, protože vlastně vyhrájou nakonec ten nejsilnější kandidát, což je jako dobrý, že ten kandidát má velkou moc, ale v této situaci vlastně to neodpovídá tomu, co ten voličský elektorát chce, tak je ta těžká. A druhá, jak jste mluvil o tom, že prezident má velkou moc, to samozřejmě chtěl trošku de Gaulle, protože vlastně Francie pořád má v sobě něco z toho royalismu, to znamená z království. Jo, vlastně jo. Krát. Takže on to tam, ta idea tady je, jakože musí být král, musí být prostě ten, jako ten jednotlivec, který to za všechno jakoby nese zároveň tu zodpovědnost a tak dále. Ale problém je dneska, že to řízení toho státu je tak komplexní, že vlastně už, jakoby, jak to říct, těžko může mít přehled ve všech otázkách, takže vlastně je v zajetí svých poradců a vlastně ten systém je tím pádem strašně jako zablokovaný, jo? Že vlastně ten, on má obrovskou moc, ale zároveň podmíněnou parlamentem. Parlamentem ani ne, oni vlastně mají, to se o tom teď diskutuje hodně, to jako teď otázka bude, jak to bude dál, ale vlastně oni mají možnost vlastně takzvané hlasování 49, podle zákona 49.3, což je vlastně zákon, který použili nedávno, když prohlasovali ten zákoník práce, který vlastně tady způsobil ty manifestace a stávky. A vlastně oni můžou, takzvaně prezident může vládnout pomocí dekretu, jo, který vlastně obejdou parlament. To je tam výjimka, která tam byla, myslím, že nevím, teď zase přesně nevím, kdo to byla, to vlastně jako to de Gaulle, to vlastně výjimka právě jako třeba pro případy jako mobilizace, nebo já nevím, přírodní katastrofy a tak dále, jo. Prostě kdy potřeba udělat nějaký zákon, aby to obešlo celou tu parlamentní diskuzi, tak to tam prostě ta možnost je. Samozřejmě všichni politici vždycky říkají, ne, tenhle zákon nebudem nikdy používat. Ale vlastně třeba ten zákonník práce, který právě byl strašně kontroverzní, který tlačil Brusel, tak vlastně se to použilo. Tenhle ten paragraf vlastně obejít ten parlament. A takže vlastně je otázka, že Macron může,
otázka je samozřejmě, jestli by ten DAF a tak dále, jestli by to vlastně uhlídal, ale prostě jistým způsobem má tam dvě možnosti, buď kdyby se stalo to, že nezvolí, že ten parlament nebude na jeho straně, tak buď může vládnout dál pomocí těch dekretů, což samozřejmě by byla určitá politická sebevražda, jo? A nebo může parlament rozpustit, a nebo může udělat takzvanou kohabitaci, ale v tom případě už by vlastně ztratil ty svý ty privilegia. Takže vlastně ta situace ještě není jako ve Francii úplně rozhodnutá. Vlastně to jsem vždycky, když jsem se o tom psal, prostě mě překvapilo jako ty komentáře, ty, jak říkali, když vyhraje Marine Le Pen, tak tady bude katastrofa. No, ve skutečnosti, kdyby vyhrála Marine Le Pen, tak vlastně tady ještě tady to druhý kolo to parlament a tam vlastně to je taky důležité. No. Takže to je těžké jako říct, co bude. Jasně, jenom pane Štěrky, abychom udrželi určitou tempo, protože my tady odbočujeme do různých výhýbek a odboček a zase potom vracíme na hlavní kolej, tak abychom se vrátili zpět tedy k těm francouzským volbám. Potom postupně rozebereme ty kandidáty. Takže hlasování ve Francii provázela zvýšená bezpečnostní opatření. Úřady po celé Francii nasadily na 50 tisíc policistů a 7 tisíc vojáků. A nutno zdůraznit, že v rámci operace Sentinel už drahnou dobu předtím hlídali vojáci s ostře nabitými palnými zbraněmi fragmentovaná místa na veřejnosti. Jak Francouzi vnímají tato opatření, nejen tedy u voleb, ale i mimo volby? Evidentně veškeré ty všechny útoky ve Francii nepřesvědčily proto, aby volili mezi, řekněme, národní bezpečností v podobě Marine Le Pen a mezi globalizačním euroferialistickým šílencem Macronem. Jak Francouzi vnímají tu bezpečnost všeobecně? Tak to je krásná otázka, protože tam to je strašně moc. První věc je, jakože tady víceméně Francouzi si na to zvykli, ten stav, já nevím, to trvá 3-4 roky, kdy vlastně jdete kamkoliv, vidíte vlastně vojáky na všech nádraží, prostě hlídají. To je první věc. Druhá věc, já jsem když jsme se o tom bavili předtím, tak jsem viděl otázku na tu bezpečnost. Co je důležité vědět, že vlastně dneska nikdo těch informací, co je, tak je strašně málo. Jakoby, protože my vlastně známe to, že tady proběhly ty útoky, ty jsou známý. No. Pak máte vlastně občas proběhne informace, že policie zabránila nějakým útokům. A pak máte obrovské množství prostě útoků, kterým prostě oni třeba zabránili v počátku, ale nikdo o tom neví. A vlastně ono to vypadá, jakože řeknete 50 tisíc, prostě jakože fakt se nic nestalo během těch voleb, jenomže jde o to, že vlastně ten francouzský občan má strašně málo informací, co se ve skutečnosti děje, jaký jsou vlastně ty hrozby. Potom samozřejmě to jsou všechno státní tajemství, jako nebo státní tajemství, prostě věci, o kterých se nemluví. A je strašně těžký vidět, vlastně jaká je ta reálná situace. Kdo má vlastně ten přehled, to vlastně podle mě vědí jenom ty tajné služby. Samozřejmě vemte si, že tady vlastně bylo tady jsou ty složky S, to znamená ty lidi, kteří tam nejsou teda jenom ti teroristi, ale vlastně jako nebezpeční lidi a to je asi 140 tisíc obyvatel. Tak a teď viděl jsem rozhovor s jedním bývalým členem tajných služeb, který prostě říkal, to jsou vlastně lidi, který by se mělo sledovat 24 hodin a on říkal na sledování 24 hodin potřebujete minimálně 3-5 lidí, jo? Takže si to vynásobte, takže byste potřebovali 500 000 prostě policistů, který by sledovalo tady tohle. A takže to jsou prostě, jsou tady jako bezpečnostní rizika, o kterých se radši nemluví, protože jako jinak by jako ten člověk vlastně propadl panice a je pravda, že prostě o čem se mluví, tak ten dispozitiv, já jsem ty velký, jako jak říkáte, já když jsem byl, když tady byly ty volby, tak prostě ještě to bylo víc, prostě fakt jste našel třeba 30-40 vojáků, což je prostě pomalu maličká armáda. Jo? No, a teď všude, samozřejmě zase, o čem se taky nemluví, tak, nebo nemluví, ono to občas proběhne, tak vlastně ve Francii ten turismus šel hodně dolů, jo? Protože vlastně z těch důvodů, vlastně těch bezpečností, vlastně můžete si jdete na Eiffelovku, už tam máte speciální kontroly, já si pamatuju ještě dřív, že tam nebyly ty zábrany a tak dále, prostě takže otázka, jako nikdo otevřeně neřekne, jaký jsou ty bezpečnostní rizika, to nikdo prostě jako neví, jestli jsou určitě vážný, když člověk vidí ten co se děje. Druhá věc je, že potom máte vlastně ty poslední atentáty, nebo ten před těma, co hrál v těch volbách, kdy zastřelili toho policistu na Champs-Élysées, tak to vlastně ukazuje další typ útoku, který je nejvíc nebezpečný, tomu se říká vlastně ten osamělý vlk, že vlastně víceméně nějaký terorista prostě se sám rozhodne pod vlivem sledování doma videí na YouTube a nevím, z Islámského státu a prostě jedná absolutně sám, jako na vlastní pěst. Samozřejmě většinou to jsou individua, které jsou jako
dezeklibre, jako psychické narušení a tak dále. Takže tohle to je jako největší hrozba, protože se tomu nikdy nepřed, tomuhle nikdy jako vlastně je strašně zajímavé vidět, že jsme opustili vlastně tady ten terorismus existoval jako dlouho v Evropě, když jsme to Baskicko a separatisty a tak dále. A prostě to byly organizace a ty organizace se daly infiltrovat a prostě víceméně líp sledovat, zatímco tady jsme vlastně v tím fenoménu, že nikdo neví, jo. Tady jde o to, že vlastně někdo prostě veme nůž a bude křičet Allah Akbar a prostě vás zapíchne a byla prostě a i tady spousta případů bylo, to bylo v Izer, myslím, že jak to bylo, jak ten šéf mu usekl, teda nějaký zaměstnanec usekl svému šéfovi hlavu, dal tam islámskou vlajku a ve skutečnosti mu usekl hlavu, protože ho vyhodil z práce. A tady prostě tak, že to je takový tenhle ten dekor. Takže o té bezpečnosti tady jako nikdo neví, ten dispozitiv byl velký, neví, málo kdo ví, co se děje. Takže média tají tyto informace důsledně? Já si myslím, že ani média jako tají, spíš prostě tají, to ministerstvo vnitra nekomunikuje. Jo? Jako, já si myslím, že prostě bylo nedávno, vyšla jedna knížka Place de Bouvet, to znamená tam, kde je ministerstvo vnitra, pak byla aféra vlastně s takzvaným černým kabinetem François Hollanda, to znamená vlastně, že François Hollande využíval pracovníky ministerstva vnitra, aby zhromažďovali informace na svý protikandidát nebo na svý tohle. Takže vlastně ono jde, otázka ten svět tajných služeb ve Francii plus to ministerstva vnitra je prostě takový svět sám o sebe, o kterým prostě ti novináři jako moc neví. A třeba vlastně úplně logicky, když se k tomu vrátíte, tak tady už vlastně trvá už několik měsíců, myslím, že už bude skoro rok, ten výjimečný stav. A ve skutečnosti jako ten výjimečný stav taky slouží nejenom teda k tomu, že teda oni chytají ty radikály, ale vlastně umožní to třeba vlastně daleko větší pravomoci tady ty policie a bezpečnostních služeb, které vlastně bez povolení soudu můžou sledovat váš počítač. A samozřejmě, to dělaj, no. A samozřejmě to se nevyužívá jenom s bojem proti islámní radikalismu. A třetí zajímavá věc, to k tomu byla ta vlastně ta reakce s tím na ty atentáty. Takže vlastně zrovna to byla zajímavá věc, jak se stát tomu toho Champs-Élysées, tak zrovna v tu chvíli byla debata v televizi těch kandidátů. Jo. Marine Le Pen, zase zareagovala, jaká tragédie, Macron vůbec, ale vlastně to ukazuje, víte, tam je ten problém, že co vlastně Marine Le Pen uškozuje, nebo uškozuje, jako ona samozřejmě má, jak jsem říkal, má tu určitou skupinu těch svých voličů, který vlastně jsou pro ty radikální řešení. Ale většina, nebo většina, určitě, jak bych řekl, ten mainstream, nebo myslím tu populaci mainstreamovou, prostě když vám řeknu, budou tady vlastně udělat nějaké radikální opatření, tak jasně, že ty radikální opatření v krátkodobém horizontu určitě povedou ještě k většímu zhoršení bezpečnostní situace. Víc se budou bránit, jo. Víc se budou bránit samozřejmě. Může dojít jako, může to přerůst klidně. A tohle to dělá těm lidem strach. Takže vlastně oni proč vlastně, jsem četl nějakou analýzu, která vlastně vysvětlovala, proč ten Macronův postoj je vlastně víceméně daleko lepší, protože on samozřejmě říká, ten problém neexistuje a tak dále. Ale i vlastně je to lepší pro ty lidi, protože oni nemají ten strach. On říká vlastně, já to vyřeším nějak politicky. Samozřejmě nevyřeší to. Nevyřeší to nějak prostě, protože politické řešení jako existuje, může se o tom povědět, ale prostě je mnohem složitější. Ale vlastně tím lidem, že neřeknete tu pravdu, jakože vlastně třeba bude muset ten boj přitvrdit, který povede vlastně k určitý vlastně ty nestabilitě. A to oni ty lidi nechcou slyšet samozřejmě. Takže vlastně lidi dávají přednost tomu, když vlastně ten politik řekne, já to nějak vyřeším, nějak politicky se dohodnem. A tohle vlastně uškodilo. Vlastně jo, to je vlastně problém, tam byl fakt ten problém, že vlastně jedna, která podle mě ona taky jako přesně neví, jako jak být, jako ona teda samozřejmě by to bylo radikální otázka, jaká by byla ta reakce. A otázka je, jestli by, samozřejmě máte strach, jakoby, nechci říct úplně z občanské války, ale prostě mohlo by se stát, že by tady byl velký jako nebezpečí. No. Posloucháte Svobodný vysílač studia Tapin Rádio, zdraví a Svítek. Naším dnešním hostem v hovorech u Klábosnice je filozof Matěj Široký, lektor školy Studium 10 Fonds a pařížský dopisovatel Kulturních novin a České pozice. My se bavíme o Francii, o francouzských volbách, o okolnostech, které obklopovaly, obestíraly tyto volby a všech těchto aspektech. A přikročíme dále, když jsem hovořil o eurofederalistickém šílenci Macronovi, tak ještě po prvním kole, než byla dopočtena ta poslední
poslední třetina hlasů, převážně z velkých měst, tak už Macronovi na Twitteru gratuloval předseda Evropské komise Jean-Paul Juncker nebo belgický premiér Charles Michel, také předseda belgické diplomacie Didier Reynders. No a svůj hlas mu také přislíbili, a to je zajímavé, francouzský eurokomisař Pierre Moscovici a nebo hlavní unijní vyjednavač pro Brexit Michel Barnier, který Macrona označil za patriota a Evropana. Což mně přijde naprosto komické, jak může být někdo zároveň Evropan a zároveň patriot. Jo. Ale to zakotvení Macrona mezi elitami je přímo do očí bijící. Do jaké míry probublává na francouzských alternativních serverech, že Macron byl ke své funkci vybrán těmito euroelitami, kterého určili, aby vykonával jistou agendu v rámci těsnější a tvrdší europeizace nejen tedy Francie, ale i neposlušných států, o kterých se vyjádřil, že s nimi učiní krátký proces poukazem na migrační politiku. Tak jak ho komentují francouzské alternativní servery, pokud nějaké sledujete, pane Široký, respektive kdo sledoval Macrona? To ani není otázka alternativních serverů, tady tohleto, to je, to komentují třeba Erik Zemmour, Elizabeth Levy, jsou vlastně oficiální novináři. Protože právě oficiální mainstreamoví novináři spíše jdou panu Macronovi na ruku, spíše se stotožňují s tím Macronem, ne? Tak to je jakoby, jak to říct, to teď otázka. Třeba velký kritik Macrona je Michel Onfray, který vlastně teda ten ho skritizoval teda strašně jako hodně, že jako on je vlastně silně levicový poslanec, filozof, mm-hmm. opravdu teda nejdůležitější kritika a vlastně oni v tom byl v nějakém teď rádiu nedávno a takže mainstream a on vlastně říkal, no ale chápete, my jsme všichni instrumentalizovaní, vy mě tady máte kvůli tomu, že já když tuhle tu kritiku řeknu, tak vy řeknete, tady svoboda slova. Jasně. A prostě jako, že já můžu vyjádřit ten svůj názor. A prostě takže to, jak bych řekl, to samozřejmě jakoby nemůže být úplně to, ta mise en scène, nebo jak to říct, ten Macron nemohl tam prostě přijít bez toho, aniž by jako neměl nějakou opozici. A co je ještě důležité vidět, že vlastně Francie, já jsem si nad tím přemýšlel na tohleto otázkou, tak vlastně to víte, že bylo to referendum o Maastrichtu, který vlastně tady Francie řekla ne, myslím, byla Lisabonská smlouva, prostě bylo to referendum, kdy řekla, že ne, a pak ten parlament to udělal, že vlastně Francie svým způsobem je v něčem euroskeptická země. To jako v něčem to znamená v čem, že vlastně Francie, vlastně Evropa, Evropa je vlastně založena na dvou pilířích, Francie, Německo, a vlastně Francouzi, jak by řekl, ne, ten i ti mainstreamoví prostě mají strach, nebo mají strach, nebo vidí, že Německo je ovládá. A to je jednak z historického pohledu, je to samozřejmě prostě určitá, jako nechci říct rivalita, ale prostě určitá strach, nebo něco, co hodně Francouzů jako řeší. A vlastně to řešili všichni francouzští politici, vlastně jestli otázka, jestli Francie je podléhá Berlínu, nebo ne. Jo? A vlastně Macron je z těch politiků, který vlastně naopak říkají, jako nemusíme se bát a prostě uděláme tu Evropu. A teď vlastně důležité je vidět, že vlastně dneska máte i u těch vlastně mainstreamových politiků, u těch mainstreamových máte vlastně otázku na tu Evropu, co s tím, no, tak máte vlastně dvě možnosti. Buď vlastně se budeme nějak snažit vracet do nějakého autonomnějšího systému, jak to bylo trošku předtím, jo. Tam vlastně může být modelem Česká republika, Polsko nebo Maďarsko, jo, že vlastně půjdeme víc tou cestou státní suverenity. Vlastně vemte si, že z těch čtyř hlavních kandidátů tři kritizovali Evropskou unii, jo? Takže to není, že by prostě bylo... No, to jsem se vás chtěl taky potom zeptat. Oni v podstatě po tom prvním kole, když prohráli, když byli poraženi, tak stejně podpořili Macrona, který je eurofederalista. To znamená, do jaké míry oni mysleli vážně tu svou kritiku Evropské unie? Co mě překvapilo, takže Fion ho podpořil hned, ale tam to může být vázaný na ten jeho osobní prospěch, že vlastně uvidíme, jak to bude dál. Já typuju, že ty afery budou stopnuty a vlastně bylo to vyměněné za to, že prostě nebude mít problémy. S tím, že on vlastně nedávno řekl, teď bylo, on se stáhl, ale vydal nějaký prohlášení, nějaký novinář řekl, že ho navštívil a on prostě říkal, teď musíme ustoupit Macronovi, dát mu šanci a tak dále. Takže vlastně u něj jako ta otázka je, protože vlastně právě to křídlo, ta republikáň, ta pravice je rozdělená. Vlastně máte tam tady to trošku euroskeptický křídlo, ale pak tam máte Žipe, který vlastně jsou
jsou ti lidi, kteří jsou dneska ve vládě, díky tomu Macronovi, kteří jsou vlastně eurofederalisté. A že vlastně ono se to vytřídilo na, na ten problém jako to eurofederalismu, což samozřejmě Macron v té kampani tohleto téma nedával takhle dopředu, jako v tom smyslu, on říkal vlastně, ti ostatní chcou zničit tu Evropu, takže vlastně chcou tu svět vést k nestabilitě, ale už málo říkal tomu, co on chce udělat. Samozřejmě ty zprávy jako pronikly, protože on samozřejmě první věc, co chtěl udělat, nebo co už chtěl udělat jako ministr, chtěl jmenovat ministra ekonomie společného pro celou Evropskou unii. Okay. Znamená, on je vlastně pro daleko hlubší integraci. Ale vlastně, jak to říct, to jsou třeba věci, které, když řeknete někomu, nějakému normálnímu člověku na ulici, že chce udělat ministra ekonomie pro Evropskou unii a tomu se dodá, že to bude dobře, protože vlastně vyřešíme státní dluh, protože ten státní dluh se dá na Evropskou unii a tím pádem všechno půjde dál, tak samozřejmě ten normální člověk o tom jako neví. Jasně, neví. Ano. Jako nepřijde mu to prostě jako úplně blbej nápad a jako nezajímá se o to, takže, takže to jako bych řekl trošku jako zajímavá ta kritika, že často oni říkají, já nevím, jo, Brexit rozhodli ti, co se o to nezajímají, ale ve skutečnosti myslím, že to je trošku naopak, jo, že vlastně ten, kdo se o tyhle ty věci zajímá, tak, tak jako ten současný stav té Evropské unie není dobrý. A to říkám, to vlastně šlo vidět na tom, že ty tři ostatní kandidáti, Marine Le Pen a Luc Mélenchon, samozřejmě nejvíc, samozřejmě u toho Luca Mélenchona to trošku je právě, ta pozice je trošku divná, protože on jako komunista je internacionalista, takže on je samozřejmě pro lidstvo, který se má spojit, ale říkal tvrdě ne pod tím vlastně, jak ta Evropská unie funguje doteď, jo? Protože samozřejmě těch absurdit je prostě nespočetné množství. Abychom se vrátili k osobě toho Macrona, jo? Abychom neodbíhali Emmanuel Macron, takže kdo ho stvořil a proč on dostával takový neuvěřitelný prostor po dobu ty dva roky, kdy byl vlastně ministrem financí v druhém kabinetu, Valosova kabinetu, socialistickém kabinetu, tak proč on dostával takový neuvěřitelný prostor před ostatními kandidáty, kteří také bez pochyby ten prostor dostávali, ale určitě, jak jste uvedl, byl miláčkem médií, takže kdo ho stvořil a kdo ho podporoval? Takže první vlastně ten plán Macron se zrodil, já si myslím, prostě ten rukopis je jasný, že prostě za ním stojí z velké části François Hollande, který právě zajímavá postava francouzské politiky, který vlastně on má tu schopnost, že on působí takový dobrák, neschopný, trošku se s tím člověk trošku slituje, oni ho tady vždycky karikaturovali jako takový strejda, tučňák, ale ve skutečnosti to je člověk, který zná velice dobře politiku, vlastně to, že byl prezidentem, on vlastně se dokázal za tím DSK, to je vlastně člověk, který dokáže velice dobře přečíst tu francouzskou politiku a dokáže jednat. A vlastně on věděl v té chvíli, že on nemohl se prezentovat, protože ta jeho politika byla obrovská. To věděl, že to tak vlastně byl záložní plán a záložní plán bylo vlastně dát toho Macrona. Což vlastně potom, jednak ten Macron měl sloužit k tomu, že což se mu povedlo, vlastně bylo odstavit Valse, to znamená předsedu vlády, který byl trošku s Hollandem vlastně bojovali a tím pádem byl vyřazen vlastně celá a jedna zajímavá věc, že vlastně Holland ve své knížce s novinářema, kterou vydal jakoby svůj testament, právě o tom mluví, že on říkal, já chci už ne vytvořit socialistickou stranu, která vlastně má nějaký aparát a tak dále, ale mít novou progresistickou stranu, to znamená... Že on s tím netají. Tak netají, tak jako samozřejmě nepřizná, že strategii, ale třeba když vlastně Macron vyhrál, tak oni potom šli spolu 8. května slavit ten výročí vlastně konce války a tam pronesl památnou větu, já budu pořád jako tedy to znamená vedle tebe. Tak jako já nevím, jako, co jako potřebuje člověk víc, jako samozřejmě bude, jako je tam zatím a samozřejmě s ním, s Hollandem je celý vlastně ten aparát, to znamená vlastně, ten, co to mluvili, Pierre Berger, podporovatel vlastně velký akcionář Le Monde, velký vlastně propagátor pro LGBT, vlastně jeden z největších podporovatelů. Odbory, abychom to... Ne, LGBT, to znamená, to jsou ty boj pro homosexualitu, transgender, to je vlastně tady ten tahleta větev, jo, to vlastně byl velký ten, co stál za tou lobby pro ten homosexuální zákon, který vlastně prošel. Pak jsme mluvili vlastně Drahý, to znamená vlastně další mediální magnát, který patří vlastně BMF TV, to znamená vlastně jediný jakoby kanál, který je čistě založený na informacích. A tak vlastně šlo o to, že
jednak výhoda toho Macrona, vlastně proč ho stvořili, bylo to, že vlastně se odboural ten aparát ty socialistické strany, která ta socialistická strana trošku připomínala politbiro, jako sovětský, protože tam byly vlastně různý boje. Takže se to vlastně vyčistilo, že se dalo tady, a hlavně, o co tam jde, že vlastně ta socialistická strana měla pořád takový ten etos, a to vlastně měla i ten Holland v tom prvním diskuru, jako prostě, že my bojujeme za ty chudý, jo, za ty prostě musíme přece, protože socialisti prostě musí se starat o ty chudý. Zatímco vlastně u toho Macrona se tohle to posunulo, protože Macron vlastně neříká, já se budu starat o chudý, on prostě říká, buďte úspěšní, buďte miliardáři, on vlastně všude říká, prostě buďte miliardáři, tím pádem vlastně, k tomu si potom dostanem, třeba vlastně ve vztahu k Merkel a tak dále, takže on vlastně dal pryč tady tuhle tu ideologii, boj za chudobu a já nevím, co to, tady to všechno, ale vlastně je to jenom vlastně o tom úspěchu a vlastně, že se vytvořil prostě nějaká malá skupina vlastně okolo toho Macrona, která vlastně reprezentuje tady ten svět, jo, ještě samozřejmě svět financí, tak on byl bývalý Rothschild, takže to jsou prostě, jak to říct, jako ti mocní toho světa stojí za ním, no a svým způsobem já jsem předpokládal spíš, že jako vybouchne těch voleb, ale prostě překvapilo mě, že naopak teda jako získala celkem vysokým skórem, což vlastně ukázalo, že ta mašina jako funguje dobře, plus samozřejmě máte další vlastně podporu, další obrovskou podporu vlastně od svobodných zednářů, což je vlastně tady jako důležitá politická síla. A tak vlastně, takže postupem se nám to šlo vidět, že jak ten projekt vlastně nabíral, že se k němu přidávali čím dál víc lidí, takže on měl trošku tady jako tu lavinu v těch kruzích, jo. Vlastně je známý, že mu přál Obama, tak jak kdo se dostal k Obamovi a tak dále, takže to jsou jako říkám, jako těžký říct, prostě tady zase vidím, nebo vidím to, že to nefunguje vyloženě úplně jakoby konspirace, ale prostě byl tady na začátku podle mě projekt, který vznikl vlastně v tom jádru ty socialistické strany, která věděla, že ty volby nevyhraje, tak prostě začala pracovat na jiným plánu a postupně, jak ten plán se rozbíhal, tak získávala ty další skupiny, protože vlastně se to zdálo čím dál víc realističtější, že vyhraje. A to zase bude potom problém Macrona, vlastně potom si svým způsobem naběhli i na nůž, protože bude potom se všem těm skupinám nějak vyhovět. Takže otázka je, jak dál, s tím, že vlastně ten znak je samozřejmě ten eurofederalismus. No, to Mimochodem manažer Macronovy kampaně, socialistický poslanec Richard Ferran, si stěžoval ve svém vystoupení v televizi 13. února 2017 na útoky ruských hackerů na Macronovy volební webové stránky. Potvrdilo se tohle podezření, nebo se jenom snažili brnkat na ruskou hackerskou strunu, pozbuzeni, řekněme, americkými demokraty, když jsme tady mluvili o tom Obamovi? No, to je jako... já samozřejmě nemám úplně přesně ty informace, ale to prostě bylo, jak říkáte, jo, to bylo takový jako mediální prostě... Tahák trošku, no. Tahák, no a hlavně jako nikdo ani neví přesně, kdo to vypustil, je to prostě strašná móda říct, prostě za všechno můžou Rusové hackovali. I bylo zajímavé, co ještě zajímavější bylo, že vlastně dva dny před druhým kolem vlastně vzniklo nějak jako přes skupinu WikiLeaks, tak vlastně, že byly prý nějaký údajně zveřejněný maily. A o tom se prostě zametlo, už se o tom nemluví. Já si myslím, jako, že to prostě patří k tomu jakoby, určitýmu, já nevím, folkloru toho. Právě jsem naopak spíš mě vytanula v hlavě ta scéna, kdy oni diskutovali, nevím, jestli to bylo v prvním kole s Marie Le Pen v nějaký ty společný debatě a ona mu říkala prostě, vy nemáte program, jaký je váš program pro zahraniční politiku. Ano. A on na to jediný řekl prostě, můj zahraniční program je nespolupracovat s Putinem jako vy. Takže ona byla proti ruským sankcím, že? Le Pen. No, tak ona řekla jenom, ona se ptala, jaký je váš politický program a on řekl, jako zahraniční politika, a on řekl, jako ne jak vy s Putinem. A to je vlastně jako jediný, jako samozřejmě žádný politický program. Mimochodem zase, četl jsem hned asi dva dny, nebo den, jak byl zvolený, tak mimochodem mu blahopřál i Putin, takže jako já si myslím, že to je prostě jako naivní, nebo na
paranoidní. Prostě nějaká fáma, která, jako jak říkáte, je populární, prostě svést to na ruský hackery, prostě říct, a tak už po nás jdou a prostě, protože s nima zatočíme. Ve skutečnosti... kdyby náhodou to nevyhrál, tak by to svedli na ruský hackery. No jasně, přesně tak. Jako, a otázka je, kdo za tím útokem stál, to se asi nedovíme. A ani otázka nevím, jako, co by jako Rusové tím sledovali. Jako, no jasně, možná ministerstvo vnitra Olána, jak se domáš dělat informace na ně. Je to možný, samozřejmě tady... A proč by to dělal, protože byl to jeho podporovatel, že, vlastně Olán, Macrona. Tak to vlastně dá jako to samozřejmě tu roli toho, jako že on je perzekovaný, že prostě jdou po něm, a protože mají strach a tak dále, ale ta jako... Říkám, jako tady vlastně, jo, tady moc se o tom samozřejmě, to Rusko se používalo potom hodně proti Marine Le Penový, jo, třeba bylo to známý, že si půjčovala, si myslím, ty Smerbanky, dokonce v Praze si to jela půjčit, myslím, že ty peníze. Ano, Česko-ruská banka, no. Česko-ruská banka, a ve skutečnosti tam vlastně nedávalo to B, to znamená, že ona vlastně obešla všechny francouzské banky a nikdo ji nechtěl půjčit. Nikdo nechtěl půjčit, přesně tak. Takže otázka je, jako to jsou takový, podle mě, jako právě do toho zjednodušeného světa prostě vidět, jo, Rusko je zlo, který tady za všechno může za naše špatné životy, prostě tak za to může Rusko, tak kdyby Macron nevyhrál, tak za to mohli ti Rusové, ale což prostě jako absurdita. Si to chtěli pojistit trošku, no. Ale zaznamenal jsem také zprávu, že se v noci z neděle na pondělí toho 23. dubna na 24. dubna 2017 po tom prvním kole sešli nějací demonstranté na náměstí Bastily v Paříži, kde chtěli uspořádat noc barikád a propukli nějaké dokonce potyčky s policií. Podle agentury AFP byly 3 osoby zadrženy. Víte o tom něco blíže, nebo to bylo? Jo, tak to je vlastně, tady se dostáváme do toho, když se potom vrátíme k tomu Mélenchonovi, jo, protože vlastně to jsou lidi, to je vlastně extrémní levice, to je vlastně hodně lidí, kteří jsou blízko Antifě. No a ty mají ty mají problém s tím Macronem samozřejmě. Jo, když se vrátí, Mélenchon se zachoval jako zajímavě, že on vlastně on řekl, že nedá pokyn pro koho hlasovat, proč on nemohl. On nemohl říct pro Le Pen, nemohl říct pro Macrona. Proč pro Macrona? Protože samozřejmě velká část jeho kampaně je založena na tom, že říká ten finanční svět, ten finanční svět za to může, banky za to můžou, a Macron je kandidát bank. A vlastně ještě nejenom bank, a ještě prostě on je kandidát takového toho laciného úspěchu prostě co vlastně ta, jako je proti ty extrémní levici. No a vlastně tady na téhle demonstraci vlastně já jsem zažil ještě tu předtím a tam vlastně byly ty hesla ani Macron, ani Le Pen. A to je vlastně tady ta skupina, ta extrémní levice, která ve Francii má jako celkem velkou historickou, plus navíc vlastně dneska ti mladí lidi se k tomu ještě víc upínají než předtím, tak to má velkou podporu a oni jsou dneska ztracení v tom, že oni nemůžou se podpořit Macrona ani Le Penovou, takže vlastně vzniká tady určitá prostě skupina lidí, který vlastně budou v důsledku, teď otázka je, teď se tam na těch alternativních serverech se třeba vede debata o tom, jestli je to opravdu opozice, anebo je to prostě jenom jako fiktivní opozice. Uh-huh. Jestli ve skutečnosti jsou proti tomu Macronovi. No tady ta extrémní levice okolo ty Antifě. Jako, jestli je to skutečná opozice. Pokud je to skutečná opozice, tak to bude mít Macron strašně těžký, protože to jsou lidi jako násilní, lidi, kteří se nebojou. Vlastně jakýkoliv takzvaný poklidní demonstrace, když tam projdete, tak ty ulice jsou otagované, rozbitý výlohy a tak dále. Ale jako to není žádný násilí ještě vůči policajtům, takže jako to jsou lidi, kteří prostě mají v sobě prostě velký násilí a samozřejmě to bude hrát, nebo to je těžko zvladatelná skupina. Otázkou je, jak říkám, jestli je to opravdu ta opozice proti Macronovi, jestli opravdu oni chcou ten finanční svět jako rozbít, anebo hodně se jako spekuluje nad tím, že ve skutečnosti je to trošku jako řízený, že vlastně nepůjdou nikdy až do nějakých prostě extrémů. No. My jsme se tady bavili, že vás předuším, já se omlouvám, ale my jsme se tady bavili právě o vojácích a policistech v ulicích, vojácích s ostře nabitými plnými zbraněmi a tak dále. Jak chtějí zabezpečit nebo zajistit bezpečnost Francie, když nejsou schopní ukormidlovat ani tyhle demonstrace, zničené ulice a tak dále, tak jak chtějí lidi chránit před teroristy, když ani oficiální demonstrace nejsou schopní uhájit? Tak to je, tam je hlavně, to víte, u policistů je obrovská frustrace,
obrovská frustrace, vlastně jsou statistiky, které ukazovaly, nevím, jestli se tomu přesně navěřit, ale vlastně 90% policistů a četníků hlasovalo pro Národní frontu. Oni vědí, o co jde a hlavně jde o to, oni jsou frustrovaní, protože vlastně máte, jako bych řekl, tady ta policie, francouzský policisti ještě prostě jsou celkem ostříhoši, jako prostě takový, jako oni nemají problém podle mě by to zvládnout, ten problém. Jakoby si myslím, že ta Francie jako má celkem tu ozbrojenou složku ještě na docela dobrý úrovni. Vlastně to nevíc... složku, ale oni musí zbraně nechávat v autě, že? Oni přesně tak, no. To je právě ten problém, jo. To je právě ten problém, přesně o tom, tady to jsem chtěl říct, no, že vlastně máte velkou disproporci mezi vlastně spravedlností, jo, protože vlastně ministerstvo spravedlnosti bylo řízeno Tobirou. To znamená, to byla vlastně osoba, která právě chtěla ještě čím dál větší laxnost. To znamená, oni vlastně jsou frustrovaní, protože oni znají tu realitu. Ten problém je, že jak říkáte, oni třeba nemůžou ty proti těm manifestantům zasáhnout tak, jak by chtěli. Teď vám dám úplně ten příklad, jsme se tom bavili o tom incidentu, to bylo asi před rokem, jak ten policista vystoupil z toho auta, který ta Antifa zapálila, a ten policajt se nechal mlátit a pak vlastně odešel od toho auta. No a pak byl znamenaný Francouz Hollandem za statečnost, že udržel nervy na úzdě. Jo. Jasně. Že vlastně jako nepřilil. Jo, takže vlastně tam jde o to, že oni prostě ten pokyn jakoby z toho vrcha je vlastně jako snažit se to držet, ale prostě nezasáhovat, aby nedošlo vlastně k nějaký eskalaci těch konfliktů. Jo. A takhle vlastně já jsem na mnoha demonstrací jsem tady zažil mnoho demonstrací a vlastně hodně to tak působilo, že oni se snaží jenom prostě jako nezasáhnout, ale prostě, aby se to teda úplně jako nepřirostlo, ale nevyskalovat to násilí. A samozřejmě oni jsou v hrozné situaci, jako velice frustrující situace pro ty francouzský policisty, protože oni jednak oni znají třeba s těma drogovýma dealerama, tak prostě to jsou lidi, kteří oni ten den prostě musí pustit hned a druhý den najdou na ulici zase a prostě je to nekonečný koloběh. Vlastně třeba teď se dokonce jsem viděl, že vyšel článek na Info, který se vracel k té aféře toho, navíc ještě přebraný ze zdrojů z Al Jazeera, což prostě bylo pro mě úplně absurdní, a, že někdo jako o tom píše na Info a tam právě jako si neuvědomujou tu obrovskou frustraci těch policistů, který vlastně každodenně se stejnýma lidma se prostě neustále na té ulici prostě setkávají a nefunguje. Vlastně bych řekl, ten problém není francouzská policie nebo francouzská ozbrojená síla, ale problém je francouzská spravedlnost. Jo, a to je velký problém, o kterém se vůbec nebo mluví, ale prostě nedává se na to ten důstojný důraz, to znamená, je tam prostě laxis. Druhý velký problém je francouzský věznice, které jsou přeplněný. A když jsme se bavili o hrozbě islámu, tak třeba velký problém je, že vlastně většina lidí se radikalizuje ve francouzských věznicích. Jo. A vlastně otázka je, samozřejmě tomuhle se dá velice snadno předejít, ale prostě není vůle, není politická vůle řešit ten problém. Vlastně tam se dostáte do toho ta politická korektnost, jakože řeknou prostě, oni mají právo na svý náboženství ještě v tom vězení. Ale většina, vlastně, když si projdete i těch teroristů, většina radikalizace, napojení je ve vězení. Jo, což jsem byla třeba ta nejznámější, ten první z teroristů, ten Merach, typický příklad toho radikalizace ve vězení, do kterého se dostal za lehkou kriminalitu, ale prostě v tom vězení funguje prostě systém, samozřejmě tam fungují určitě, jak bych řekl, bratrstva a jedno z nich prostě, jak v tom vězení přežít dobře, je se přidat na stranu prostě islámu. A to je problém, který prostě tady je už x let a nikdo to neřeší. Jo. Nikdo tady, není politická vůle vyřešit ten problém, který by se dal podle mě ještě velice snadno vyřešit. Ale zabraňuje tomu ta politická korektnost. Posloucháte Svobodný vysílač, zdraví vás Vítek od mikrofonu, posloucháte Studio Tapin Radio a v dnešních hovorech u Klábosnice je naším dnešním hostem filozof Matěj Široký, lektor školy Studium 10 Fons a pařížský dopisovatel Kulturních novin a České pozice. My si zahrajeme písničku, takže si chvilku oddychneme po necelé hodině a budeme pokračovat dále v druhém kole francouzských voleb a v nominaci Eduarda Filipa a dalších lidí do pozice premiéra Francie. Takže zůstaňte s námi, po písničce budeme pokračovat. Hezký večer. Hezký dobrý večer, vážené posluchačky a posluchači. Vítáme vás v druhé polovině dnešního pořadu. Hovoru u Klábosnice. Naším dnešním hostem na svobodném vysílači Studiu Tapin Radio je filozof Matěj Široký, lektor školy Studium 10 Fons a pařížský dopisovatel Kulturních novin a České pozice. Bavíme se o Francii, o francouzských volbách a věcech kolem nich. Pane Široký, vítejte ještě jednou u nás. Děkuju, těším se na pokračování. Ve druhém kole získala Marine Le Penová 33,9%, zatímco Emmanuel Macron 66,1% hlasů. A zase gratulujeme
gratulace předsedy Evropského parlamentu Antonia Tajaniho, šéfa Evropské komise Jean-Claude Junckera a dalších žvanících eurofigurek. Ale co si myslíte, že způsobilo takový obrovský rozestup, který v žádném podobném volebním klání ve druhém kole v poslední době nepamatujeme? Protože to je skutečně o více než polovinu hlasů. Tak první, se na to dá dívat ze dvou stran. Samozřejmě ten rozestup je velký. Samozřejmě musíme si připomenout výsledky Le Pena otce proti Širákovi, kde ten rozestup byl ještě větší, to bylo 20-80. Takže vlastně došlo k určitým posunu. Na tím se zastavil. Ten posun je vlastně, když vyhrá, když se dostal do druhého kola Le Pen tenkrát, tak prostě to bylo obrovské překvapení, obrovská prostě, konali se něco jako manifestace, jak bylo to Charlie Hebdo, prostě všichni se najednou, a jak je možný, že tady je jasně prostě Le Penistů. Zatímco Marine Le Pen už přišla do jiné situace, kdy naopak, když se dostal do druhého kola, tak nikdo jako neříkal, že to je překvapení, prostě všichni s tím počítali. Samozřejmě a počítali s tím, že Marine Le Pen bude poražena, což se vlastně stalo. Takže máte tam několik otázek. Vlastně samozřejmě se hrálo na takovou tu fašistickou strunu, že vlastně Marine Le Pen je fašistka a tak dále. Dneska to už se hrálo i před prvním kolem přece, ne? Trošku míň, protože vlastně ta situace byla otevřená a spíš každý z těch dalších tří kandidátů si přál být proti ní, protože vlastně tady ta struna prostě nějakým způsobem ještě funguje. Hlavně teda funguje, a to je potřeba říct, vlastně u starších lidí, kteří prostě mají to spojené, jednak to jméno, jednak to Front National, a s tímhletím. Problém je to, že Marine Le Pen vlastně posledních, už před tou kampaní, vlastně před 5 rokama, vlastně dělá takzvanou dediabolizaci, to znamená jako odďáblení své strany, že přestává tohle, což zase jí vyčítalo vlastně určitý takovýto tvrdý jádro toho Front National, a vlastně ta strana dneska se nachází vlastně v krizi, protože vlastně Marine Le Pen zvolila na základě pod vlivem vlastně svého druhého muže Front National, což je vlastně Filippo je vlastně enark, což je zajímavý, že vlastně pochází vlastně z té kasty těch, co vystudovali ENA, což je vlastně ta jako Macron a Hollande a prostě všichni politici, a on vlastně právě jako měl tu vizi, že vlastně když ta strana se bude čím dál víc jako v vozovkách stávat normálnější, jakoby mainstreamovou, tak se podaří prorazit. Takže on vlastně neustále vlastně jednak vlastně ona vyloučila svého otce, což vlastně prostě bylo jako dost prostě odvážný krok vlastně, který ukazuje tady to potvrzení tohoto směru. Jak to říct, třeba vlastně ten diskur proti vlastně emigraci se, jako když to vlastně ten starý Le Pen byl vlastně všechna emigrace, ona vlastně už potom to zpřesňovala na islám a pak prostě už na radikální islám. A takže ona vlastně neustále se snažila dělat ty ústupky, vlastně neustále ustupuje, a vlastně ta kampaň vlastně se snažila vlastně ukázat tady tu, jakoby, že to je jakoby normální strana a tak dále. Ale otázka je, jako samozřejmě to je jedna z možných strategií, která prostě se nelíbila. A teď vlastně jde o to, že samotný ten Front National vlastně máte, když jste se podíval na ty výsledky, kde vyhrál, tak máte vlastně první oblast, máte vlastně sever Francie a jih Francie, a to vlastně jsou dvě oblasti, které jsou trošku různorodé, které vlastně spojují dva problémy. První problém vlastně spíš na ty Francii je vlastně nezaměstnanost, to znamená, předtím to vlastně průmyslový kraj, který vlastně trpí tou delokalizací, takže vlastně máte být jakoby to sociální aspekt, jo, prostě toho, že vlastně ta nezaměstnanost a to, že ty firmy se přestěhovávají a tak dále. A druhý velký téma je vlastně ten problém, ta insecurity, to znamená nebezpečnost, to znamená přistěhovalci, otevřený hranice, bezpečnost na ulicích a tak dále, a to spíš je vlastně pro ty lidi z toho jihu, to na to víc citlivější. No a vlastně jsou takový dva pilíře, a plus vlastně do toho samozřejmě to sociální vyloučení venkova a tady tyhle ty skupiny, a ona prostě nebyla schopná z toho udělat nějaký dobrý jako průnik, jak to říct, prostě nebyla schopná do toho dát nějak to spojit dohromady. No a třetí vlastně velká, jako co si myslím osobně, což taky hodně komentátorů na různých serverech prostě ukázalo, že
ta její kampaň byla dost limitovaná v tom, že ona co umí, tak ona umí jako mluvit k těm lidem, jakoby k té Francii, prostě těch obyčejných Francouzů, ale není schopná prostě tu stranu nebo mluvit k lidem třeba v těch městech a tak dále. A vlastně hodně zklamala v té debatě, vlastně s Macronem. Tam vlastně, ne že propadla, ale prostě zvolila špatnou strategii. To znamená, že ona na začátku prostě ho chtěla dostat, jako, přitom jako vlastně ona měla obrovskou výhodu, protože vlastně Macron, to je opravdu figurka, jako to, prostě to, kdyby, já jsem si strašně přál debatu právě Macron a Mélenchon, protože Mélenchon je prostě diskutér, velice na to je zkušený. A to by byla velice zajímavá debata prostě. A ona v té debatě vlastně ukázala, bych řekl, nepřipravenost, jo, prostě ona prostě jako kritizovala nějaký... Podcenila soupeře. No ani nepodcenila, spíš bych řekl, podcenila prostě svoji připravenost, jo, že vlastně, když vám řeknu třeba prostě... ona třeba řekla, vy jste tam, já nevím, bylo prostě okolo ty Arevy, bylo okolo prostě různých, Alstomu, bylo prostě nějakých těch firmách, prostě kde byly ty kauzy, a samozřejmě Macron v tom hrál a jako svoji roli, jenže ona prostě nebyla schopná říct, tady to rozhodnutí jste udělal vy, tady je to takhle, řekněte to, ona prostě, a Macron samozřejmě nenapadl jí na to, že on to neudělal, on řekl, já jsem byl ministr toho, já jsem neměl tu kompetenci. Takže přečtěte si, co má ministr v kompetenci, a pak kritizujte. Jo. Takže tím pádem ona vlastně pro jakoby voliče, který vlastně ta vyšší třída, nebo bych řekl prostě určitě, jakoby, co čekají prostě intelektuálně nějakou jakoby, vyšší úroveň, tak prostě tam zklamala, tam nebyla schopná prostě přitáhnout tyhle ty lidi. A to je prostě škoda, prostě to jako byla velká chyba z její strany. Si myslím, ta prostě tady ta nepřipravenost. Samozřejmě ona jako byla pod velkým tlakem a tak dále, takže se to dá svým způsobem jako pochopit. Ale byla to škoda, že vlastně nevyužila vlastně tu velkou možnost, protože vlastně ten Macron byl k poražení. Jakoby nemyslím si prostě, že kdyby měla lepší volební strategii, tak ten výsledek mohl být lepší. Spíš ještě právě naopak, jak jste říkal, tak ten výsledek byl i pro samotný Front National velký zklamání. Se vlastně čekalo, jako kdyby se překročila tu hranici 40%, tak třeba by ta právě otázka, jak to bude dál, protože ta strana vlastně dneska se svým způsobem, nechci říct, rozpadla, prostě hledají co dál, protože otázka je, jestli mají vyměnit Marine Le Pen, jestli mají změnit název, protože ten název a ta značka Le Pen tam hraje hodně velkou roli, negativní bohužel, historicky, takže otázka je, jestli změníte název a tak dále. Přitom si samozřejmě myslím, že v uvozovkách ten populistický směr bude čím dál víc jako nabírat. Otázka je pod jakou hlavičkou, protože ta ekonomická situace v Francii se zhoršuje. Mimochodem ta nálepka právě Národní fronty je taková pikantnost, která mě zaujala. Marine Le Penová po porážce odstoupila z funkce předsedkyně Národní fronty a na její místo nastoupil za Národní frontu etnický Libanonec Jean-François Jacques, který ale musel 3 dny na to odstoupit kvůli jeho výrokům zpochybňujícím užití cyklonu B během holokaustu. To je docela zajímavá věc. Jo, tak ono to, tam se dostává právě to je ta konfrontace mezi tím starým jádrem toho Front National a vlastně jakoby tím, jakou tu stranu udělala Marine Le Pen, to je jako, jak to říct, vlastně tam hodně členů, jako na rovinu hodně členů vlastně Front National třeba v mládí inklinovalo k určitým vlastně skupinám, jako skinheads a tady tohle. A takže prostě ono zase tam, právě se k tomu dostáváme, že vlastně ta strana, další velký problém je, že ona je fakt, si myslím, strašně lehce zdiskreditovatelná, jo? Že vlastně na tady najdou, co prostě v mládí někde řekl a což je jako těžký, no, což jako ta situace je v tom podle mě, co mě osobně mrzelo, že vlastně odstoupila Marion Le Pen, ta neteř, která právě jako reprezentovala třeba určitý konzervativní křídlo v tom Front National, což je obrovská škoda, protože to si já si právě myslím, že naopak ta konzervativní politika spojená s určitým patriotismem má budoucnost a vlastně tím oni ztratili jako důležitou tvář a právě to chci jako, právě když občas tu nějaký český alternativní city, tak weby, tak ono právě problém u Marine Le Pen bylo, že tam bylo hodně nejasností i v otázce třeba řešení s těma muslimama a tak dále, protože
že vlastně pro ní důležitý model bylo vlastně to národovědství, ale v tom bych řekl právě založení na ty laicisité, to znamená vlastně, že... Sekularizace, obrovská sekularizace, což si myslím prostě, že to je chybná strategie, která vede vlastně k zvyšování napětí. Jo? A právě to, jak jsem říkal na začátku, to právě možná stálo za tím nezvolením, protože spoustu tady těch jiných věcí, jako doprovodnej v tom programu, vlastně ukazuje, že ta strana vlastně by zvyšovala napětí s tím, že vlastně otázka je, jako nikdo neví, jako jak to potom řešit dál, jo? Prostě, že... Otázka je, jestli stupňovat určitá opatření, která budou přispívat k bezpečnosti země, byť to bude za cenu zvyšujícího se napětí mezi těmito komunitami, menšinami, anebo uhýbat, přesně jako tak činil Macron, s tím, že tu problematiku jaksi upozadovat, ale tam potom vzniká ten problém, že tam lidé budou mít pocit, že oni proto nic nedělají. Že? Přesně tak, ne, jako tam jde o to, že máte tady tyhle ty dvě řešení, které jsou jako špatný, jo? Já jenom vlastně jediný, jako co můžu udělat, je odeslat posluchače na recenzi knížky, kterou jsem udělal La situation de la France, kterou napsal Pierre Manet, která právě byla pro mě, samozřejmě nesouhlasím s určitýma bodama, ale byla pro mě jako první vlaštovkou toho najít nějaký normální řešení s tím islámem. Samozřejmě tam prostě dává různý, prostě ten problém je, že taky to není, nesmí to člověk vidět, že to vyřešíme za ně. Jo? Oni samozřejmě musí, a to je ten hlavní problém, donutit různé ty islámské prostě představitele, aby oni vzali zodpovědnost za svoje komunity. A tam je hlavní problém, jo, protože vlastně vůbec nemůžete, když nemáte s nikým, jako nemůžete dialogovat, tak je to těžký vlastně řešit ten problém za ně. A to si myslím, to je strašně důležitý, vlastně apelovat na to, aby tyhle ty komunity vlastně začaly ten problém řešit oni, a ne my na jejich místě. Což je prostě buď vlastně jim říct, podívejte se, demokracie je o tomhle, že vlastně vy budete mít tu svoji zodpovědnost a ne právě, jak říkáte, jak schovávat, uhýbat se a tak dále, hrát prostě na ty různý prostě politické korektnosti, hrát na tohle, ale prostě musí se k tomu postavit a samozřejmě nést tu zodpovědnost, to znamená, pokud nebudou spolupracovat, tak samozřejmě ty sankce mají logiku, ale samozřejmě nemají sankce ty logiku, když vlastně vy je sankcionujete bez toho, aniž byste vlastně s nima začal vůbec mluvit. Jo? A to vlastně způsobuje ten problém. Jo? To vlastně to samozřejmě, a to je potřeba prostě začít řešit v té Francii. A zatím prostě ta politická, jak jsi to říkal, politická reprezentace prostě jako nemá na to. Protože vemte si třeba zase Front National, vlastně jak jsi říkal, tam byl Libanonec, oni mají sekci vlastně pro muslimské patrioty. Oni nejsou jakoby jenomže tam je to založené na tom, že já si nemyslím, že právě se to dá nahradit takhle jednoduše, že vlastně se to nahradí tím francouzským patriotismem. To je těžký říct, jako to je prostě utopie, podle mě utopie, protože vlastně ta skupina, ta nejvíc radikální těch muslimů, to jsou lidi, kteří vlastně, nebo muslimů a imigrantů, kteří vlastně nenávidí Francii. Jo? A to je právě ten problém, jo? Problém těch lidí, nebo ten největší, nejpalčivější problém jsou ty lidi, kteří, oni vám řeknou, já nesnáším Francii, no tak otázka je, proč je ve Francii, když nemá rád evropskou kulturu. Jo? A to se děje, jo? Jako to se, těch lidí je prostě určitá, prostě jako velká, a samozřejmě se schová mezi těma muslimama, jako bych řekl, každodenního života, který vlastně jsou spíš jako muslimové, dejme tomu, jako z nějakého zvyku. No. Mimochodem, a když se to budeme bavit právě o těch bezpečnostních opatřeních a v souvislosti s tím i o uspořádání těch jednotlivých měst a oblastí, regionů nebo departmentů, tedy ve Francii, když budeme citovat Marseille, kde prvním jazykem je arabština, tak tady se hovoří o takovém zajímavém fenoménu, že zatímco Marseille, tedy ve městě s většinovým podílem přistěhovaleckého obyvatelstva, tak lidé volili výrazně doleva, tady Jean-Luc Mélenchon, tak sama Marseille je obklopená pásem bašt Národní fronty s až 38% hlasů. A tento jev je známý třeba ze švédského Malmé například, kde také přistěhovalecké čtvrti volili výrazně doleva, ale sousední městečka, čtvrti a tak dále s původním etnickým švédským obyvatelstvem tvoří silné základny národoveckých stran. Takže to je takový zajímavý fenomén. Zdá se, že těsný kontakt s emigranty nevyvolává vzájemnou toleranci, že třeba Bretaň, kde je přistěhovalců málo,
tak tam Národní fronta sklidila mizivé procento hlasů na téma migrace. Tu nehovoří téměř nikdo, nebo nepovažují to za důležité téma migrace v Británii a tak dále. Jo. To znamená, že když si rozklikneme a budeme analyzovat třeba NIS, jo, NIS, kde zemřelo 85 lidí pod koli kamionu 14. července 2016, tak jako jediné západní město, takový ostrůvek, tam nezvítězil Macron. Všude v západní Francii vítězí tvrdě Macron. Že? A jedině v NIS, kde se odehrál teroristický útok, tam nezvítězil třeba. Ne, tak to se právě dostáváme k tomu problému ty bezpečnosti, protože to je, jak jsem právě říkal, co samozřejmě vede lidi k tomu hlasovat pro to Front National, kteří jsou v bezprostředním kontaktu, je právě ta frustrace, protože oni prostě vidíte v tom reálném světě prostě ten problém a ten politik vám řekne, jako ten Macron, prostě nic se neděje, jo, což prostě což prostě je jasný, že ty lidi prostě volí ten Front National kvůli tomuhle. Protože prostě ta bezpečnost, ta reálná bezpečnost, ten reálný život je o tomhle, že vlastně vy to vnímáte, tady to riziko, jak si říká, prostě žijete v těch, tak prostě to vidíte. Ale spíš jde podle mě o to vyjádření, nebo o to hlasu, kde vlastně ta strategie, která byla doteď, to znamená, vlastně tady bylo to levicové myšlení, vlastně levice vám řekne, problém s migranty neexistuje, protože to je sociální problém. Oni jsou problémoví ne proto, že mají prostě zvyky, které nejsou s námi, ale jsou problémoví, protože jsou sociálně vyloučení. Ano, takže dáme jim peníze a tak dále, děláme prostě to, bude to v pohodě. A což vlastně tohle tady začalo vlastně v 80. letech a Zemmour ukazuje krásně, že první, kdo vlastně se otevřeně postavil vůči tady tomhle systému, byl starosta nějakého komunistického města, což znamená vlastně ten, který vlastně v 80. letech právě říkal otevřenost, musíme přijímat, tak prostě mu tam nahrnuli všechny tady tyhle ty migranty prostě tenkrát v těch 80. letech. A samozřejmě on říkal, ale to nejde, prostě už to nezvládáme, ta realita je taková, prostě, že se s tím musí přestat, jo, a hlavně tam se dostáváte třeba, proč ten Jean-Luc Mélenchon vyhrá, protože vlastně máte ten problém, že pro toho dělníka, když se na to podíváte jako z hlediska ekonomie, tak samozřejmě ta migrace je obrovská konkurence, to znamená vlastně lidi, kteří jsou připraveni pracovat za pár euro a tak dále, kteří vlastně rozbíjí ten trh práce, takže tohle to jsou jakoby ty reální problémy, samozřejmě ten politik, který žije prostě v nějakých těch privilegovaných čtvrtí, který mají vlastně, jo, když byt vedle vás stojí 600 tisíc euro, tak asi nebudete mít nikdy problém s tou, že vám v domě bydlí migranti nebo jiné prostě etnické skupiny. Takže oni si myslí, jako, já chápu, jako, že tady určitě existuje francouzská skupina lidí, kteří prostě říkají, a to ten problém není, no. Ale ten problém tady je, no. A jak říkám, ta frustrace podle mě hodně těch Francouzů je způsobená tím, že jakmile začnete o tom problému mluvit, tak jste vyloučení. A úplně poslední poznámka, výborná knížka vlastně od sociologa, který udělal, teď mě to jméno vypadlo, ale vlastně vzbudil velký ohlas, vlastně udělal vlastně studii o vyloučené Francii, jakoby vlastně těch, co trpějou tou globalizací, co trpějou tady těmhle problémem a tou bohatou. A on říkal jednu zajímavou věc, kterou je potřeba přemýšlet, že vlastně samozřejmě od jak živá tady existují vlastně skupiny bohatý a chudí, existují elity a tak dále. Ale on říkal, co se změnilo dneska, je to, že ten hlas toho lidu není zastoupený mezi těma elitama. Třeba podívejte se, dřív vlastně byla tady ve Francii komunistická strana, která vlastně hodně vlastně zhrnovala tady ty lidi, vlastně ty chudí lidi a ty, kteří vlastně měli tady ty problémy. Ale ti komunisté měli určitou intelektuální slovo v rozhlase, v médiích a tak dále. Jean-Paul Sartre, že třeba. Jean-Paul Sartre třeba, no a další, jako ti bylo, ale prostě bralo se to jakoby relevantní názor, zatímco dneska vlastně je tady krize toho, že vlastně, když se podíváte na univerzity, nebo i v těch médiích, tak prostě v těch francouzských, tak prostě ti lidi myslí stejnou věc a vlastně tenhle ten váš názor, když vy řeknete prostě ne, tady je prostě problém a není to jenom o tom, že prostě nemají peníze, tak vlastně tenhle ten hlas, nebo ten názor, ten pohled není zastoupený ty politické scéně a tohle je to frustrující. A to vlastně vede k tomu, že ten populismus, když tak mluvím, tak bude prostě narůstat. Protože vlastně to je v tomhle ten problém, jo? Že vlastně dneska, když vy řeknete, že s tím nesouhlasíte, tak jste automaticky ostrakizován. Ale když vzpomeneme třeba rok 2005, jo, což je z dnešního pohledu velmi dávno, před 12 lety, když ten vývoj je velmi turbulentní, že
tak předměstí Aubervilliers trpělo ekonomickou depresí a bylo plné přistěhovalců, převážně muslimské populace, převážně z Magrebu a subsaharské Afriky, Kongo, Senegal a tak dále, jak jsme se o tom bavili, možná před vysíláním, teď nejsem si jistý. Tak na konci toho roku 2005 Aubervilliers bylo jedním z míst masových demonstrací proti francouzskému státu. Bouře vyvolala smrt dvou mladých chlapců skrývajících se před policií a ty protesty se rychle rozšířily do okolních měst a síla demonstrace donutila Francii vyhlásit stav národního ohrožení. Přes 9000 vozů bylo zničeno tehdy a veřejné budovy, obchody byly poškozeny během týdnů dlouhých nepokojů. No a ti zbouřenci byli převážně muslimové narození ve Francii, tedy děti severoafrických přistěhovalců. Jo. A to bylo rok 2005 a muslimských enkláv, no-go zone nebo get od té doby v celé Francii vzniklo nespočet. Marseille jsme tady mluvili, měli jsme tady džungli v Calais, s kterou si francouzská prefektura nevěděla dlouho rady, než to tady jaksi rozprášili, nebo bych to měl nazvat. Jo. No, takže to rozvezli po celé Francii. No, přesně tak. No. Takže Francouzi vnímají tady tuto situaci, kdy to latentní ohrožení bezpečnostní v podstatě nemohou ani nahlas vyslovit, že jsou jaksi ostrakizováni, pokud o tom vůbec ví, jak jsme se bavili, že ta média jsou velmi skoupána informovanost o bezpečnosti. No, tak přesně tak, jako to souvisí s tím, že to je skoupí. A teď vám dám úplně čerstvý příklad. Dneska ráno, tady vlastně teď problém v 18. okrsku na Paříži, vlastně teď tady po Paříži, proč jak vlastně rozpustili to Calais, tak ti uprchlíci prostě teď cirkulují ve Francii po celý a hodně se jich stáhlo do Paříže. A už tady jich je teda hodně a teď prostě je v tom 18. okrsku začíná být velký problém se znásilňování a různý obtěžování, jako nemyslím úplně prostě obtěžování a žen. A už to jako zase, jo, to jsou třeba prostě, já nevím, třeba podívejte se na Marseille kolikrát, já nevím, denně se tam střílí, jo. To jsou prostě věci, které se tam dělají. A prostě na to už ty lidi nejsou, jako to už prostě vám to přijde normální, protože tohle. Tak vlastně tam dochází tady k tomuhle. No a dneska, už teda to v tom 18. okresku, už to začalo být fakt jako asi velký prostě, že už se o tom musí mluvit. Mm-hmm. A já jsem byl, dneska ráno jsem na to vyhledával nějaký věci a byl jsem překvapený, tam byla nějaká feministka, která prostě říkala, jak to vyřešit, tak vyřešíme to tak, že rozšíříme chodníky a zlepšíme veřejné osvětlení. A pak druhý nějaký intelektuál tam v rozhlase někde vykládal, že jakože to je problém, ale ve skutečnosti to je jenom partikulární problém, který vůbec nesouvisí s žádným islámem, s žádnou migrací, ale protože i v těch luxusních kavárnách ve středu v Paříže muži pískají na ženy, že jsou sexisti. No a to je, já to právě, to vidíte jako, když to, jak říkáte, mu se prostě normální člověk prostě směje, jo, samozřejmě. A ten problém právě, jak říkám, jo, to je prostě frustrující, že vlastně jednak pro mě to frustrující, já nemám nic proti feminismu, ale jako vidím, když jako feministky si myslí, že tady tímhle tím vyřešíte problém, tak jako se ptám, jako jo, že jim vlastně o ty ženy nejde, jo, že vlastně ve skutečnosti ten vzkaz je jasný. Těm ženám můžete za to vy, jo, že jste ženy, jo, že vás teda znásilňují. To je prostě absurdita největšího stupně. A to právě ukazuje ta neschopnost jako řešit ty problémy, jo, protože říkám, to je právě příčina vlastně ta frustrace, jo, že vlastně tady v tom jak se rozpustilo Padkalé, tak tady vzniklo, oni vlastně zakládají, po celý Paříži máte vlastně občas, třeba ráno se probudíte a najdete tam v parku prostě najednou několik stanů a oni tam prostě takhle byli a prostě samozřejmě, jak to říct, to jde s tím, že není to prostě samozřejmě vázaný jenom na to, jako že řeknete islám a tohle, ale prostě to vázaný na to, že ty lidi jako, když je tady sem také dáte, tak jako co čekáte, tak prostě jasný, že bude docházet ke znásilnění, prostě oni nemají samozřejmě práci, samozřejmě dochází prostě k krádežem, kriminalita a tak dále. A teď jako když vy řeknete prostě je to problém, který je systémový, ne partikulární, ale vlastně systémový, tak samozřejmě jste ostrakizován, bo on říká, a vy jste nacista, vy jste jasně. Tohle to je prostě jako problém, no. To je, a právě, jako bych řekl, pro normálního Francouze, podle mě je právě ta frustrace, že vlastně tohle to vidíte a oni vám v uvozovkách řeknou prostě a rozšíříme chodníky. To je absurdní, no. Takže ta otázka té bezpečnosti si myslím, že se to tady bude čím dál víc jako zhoršovat, no. Že pokud to bude,
pokud to bude řešeno tady tím stylem, jo? Což jako nic nenasvědčuje tomu, že se to v nejbližší době změní. Přistupme tedy dále k politice. My jsme tu řešili první a druhé kolo francouzských prezidentských voleb. Nový francouzský prezident Emmanuel Macron jmenoval 15. května 2017 šéfem vlády pravicového starostu přístavu Lavre, bretaňského Lavru, 46-letého Eduarda Filipa. Nový premiér je zároveň 5 let poslancem za pravicové republikány a patřil do týmu bývalého premiéra Alaina Juppého. A v podstatě Eduard Filip je v mnoha ohledech podobný Macronovi. Oba studovali elitní školu státní správy ve Francii, také byl Filip manažerem ve společnosti Areva, to už jste tady zmínil vlastně, zatímco Macron byl investičním bankéřem Rothschildovy Z-Bank, ale Macron byl také ministr financí, působil jako ministr financí v socialistické vládě druhého Valsova kabinetu, zatímco Filip je republikán. Lze tedy říci, že Macron staví vládu z lidí, kteří povedou politiku takovým tím manažerským způsobem bez přílišného ohlížení, jak tedy na spolustraníky ovšem bude rozhodovat předsednictvo, předsedové, místo předsedové těch stran, tak hlavně na občany, že se nebudou ohlížet. No, tak to je zajímavá otázka, protože když jsem prostudoval životopis Eduarda Filipa, tak člověk samozřejmě dojde k tomu, že to je jeden z toho, co se nazývá pilier d'état, to znamená sloup státu, jo, to jsou prostě takové ty státní, prostě, které jsou v pozadí. A právě tady se dostáváme k tomu, že ten cíl Macrona bylo, že vlastně on nechtěl, on říkal, vlastně musím rozbít, vlastně proč jsem antisystémový, jo? On nebyl samozřejmě antisystémový, právě jak jsme se o tom bavili, jako když řeknu antisystémový, tak si představuji proti bankám, proti EU, NATO a tak dále. A on řekl, já jsem antisystémový, protože každý chtěl být antisystémový. Já jsem antisystémový, protože jsem proti principu těm politickým stranám, který tady zavedený. No a vlastně, co se stalo tady, kdybych to přirovnal se pro, aby to někdo český posluchač pochopil líp, tak to je něco, jak se stalo s opoziční smlouvou, akorát prostě se to dovedlo ještě dál, že vlastně přímo jako ti ministři už jsou prostě z těch různých stran. Takže on vlastně udělal to, že jakoby rozbil tu politickou scénu. Otázka je, jestli ten tak se mu povedl, to uvidíme vlastně v těch dalších volbách, jestli vlastně opravdu rozbil tu scénu, to znamená, bude tady nová rekonfigurace ty politické scény, že vlastně ty klasicky dva hegemony vlastně odstavil, což říkám, to je právě ta otázka, je, že vlastně jestli ten Macron je vlastně jenom jakoby fenomén, který prostě pronikl jednou, anebo jestli to bude mít opravdu trvání, to si vlastně uvěří v těch volbách. A on vlastně rozbil tu scénu, vlastně zničil vlastně socialistickou stranu. Určitá část socialistů vlastně přešla na jeho stranu. A kdo přešel na jeho stranu? Vlastně lidi, kteří, to co se nazývá vlastně socialisté kaviár, to znamená vlastně ta bohatší, to je velmi výmluvný název. No, vlastně socialisti prostě toho bohatšího, prostě, který nejsou až tak zatížení tím bojem pro ty chudí a tak dále, kteří jsou spíš pro tu globalizaci a pro pokrok. Ano. A vlastně z těch republikánů vlastně on přejímá, ne vlastně přijímá jenom to křídlo, právě to Juppé. A Juppé vlastně byl taky eurofederalista. Vlastně v té volbě mezi Juppé a Fillon vlastně ten rozdíl byl to, že vlastně Juppé byl pro Evropskou unii a Fillon byl vlastně, musíme změnit, samozřejmě s tím vyplývá vlastně zahraniční politika, že vlastně když jste pro Evropskou unii, tak jste proti Rusku a tak dále. A Fillon řekl, a jako musíme hledat vlastní cestu. Francie, Gaulle říkal, vlastně Francie vždycky musí hledat třetí cestu, to znamená mezi Ruskem a Amerikou, prostě najít si vlastní cestu. No, takže on vlastně, oni rozbili tu scénu a teď, co je zajímavé, že vlastně ta politická scéna si na to velice rychle zvykla, jakoby ti politici prostě přechází k tomu Macronovi, jako kdyby se nic nedělo. No, protože oni se chtějí podílet na té moci. No, samozřejmě, ale spíš jde o to, že vlastně otázka je, jestli ten lid to taky tak myslí a teď budou mít vlastně druhou možnost, budou ty volby, kde se vlastně ukáže, že vlastně, jak už řekl, ta politická elita to velice teď jako rychle, jak říkáte, jo, prostě samozřejmě jde tam o moc. Tragická figurka byl Valls, který prostě byl kandidát socialistů, bývalý premiéra, který se chtěl k ním teď přidat a oni prostě mu řekli, že ne, nebo oni mu řekli napřed, že jo, a pak zjistili, proč on je nepopulární, tak zjistili radši ne. A no prostě takže
takže jako teď je ta doba vlastně v té francouzské politice těch přeběhlíků, což samozřejmě teď ještě v té fázi, protože ještě nejsme před těma volbama, myslím, že chybějou 2-3 týdny, takže to teprve tak týden, 2 týdny před těma volbama to začne jako hodně skalovat a teď je taková ta, že každý přebíhá a nikdo jako neví, jak to dopadne, ale myslím si právě, že to je, zase nemám křišťálovou kouli, takže nemůžu říct, že se to Macronovi povede, ale je tady možnost velkého neúspěchu s tím, že vlastně ty lidi jako budou otrávení, protože vlastně to, co jakoby předvedl teď, tak vlastně ve skutečnosti to je vláda, jak říkáte, oportunistů, to znamená kočkopes, no, přesně tak, jako to jsou prostě lidi, máte tam toho centristu, ještě Bajru, který, a to je taky jako zajímavá. Z Modemu, z Modemu, přesně tak, no, to je z těch centristů a to je taky člověk, který vlastně, zase se dostáváme k tomu, že když se potom projdete ty jednotlivé životopisy, tak vlastně Macron jako kolem sebe dělal tu iluzi, ten nový vítr, jo, jako nový, že prostě dáme tam tu svěžest, no a prostě on, všichni ti politici, až na vlastně 2-3 výjimky, vlastně jsou to jednak buď lidi, co dělali ENU, ty vlastně vystudovali tu stejnou školu, anebo to jsou lidi, Bayrou už byl prostě ministr v 90. letech, to znamená prostě lidi, kteří zase jako svým způsobem zklamali a já nevidím, jako nevidím, nejsem v tom jako optimista v tom, že ty lidi, kteří už vlastně v té politice byli nebo v té politice se pohybují, třeba vám si Lhavr, jak je o tam tu starosta, to je vlastně město, které strašně trpí tou globalizaci, protože byl dřív velký průmyslový přístav, který dneska prostě víceméně upadá, jo, a tenhle ten člověk tam řídil 10 let, takže jako to nejsou lidi, za kterýma by šlo vidět nějaký prostě obrovský jako pozitivní prostě pozitivní výsledky. Uh-huh. A tak jsem jako velice skeptický prostě vůči tomu, že jak říkáte, nového psa, starého psa novým kousku nenaučíte, takže jako nečekám, že prostě najednou tihleti lidi, kteří tady byli, sice říká třeba ten Eduard Filip, nebyl prostě člověk, který byl vyloženě prostě ve světle těch reflektorů, toho ty politické scéně, to je zase další věc, že vlastně ve Francii, teda jediný pozitivní krok, co můžeme Macronovi říct, že vlastně zmenšil počet ministerstev, což vlastně otázka je taky, jak to bude dál, jako co bude dělat s těma agendama, který vlastně tam zůstane na těch ministerstvech a což asi teď nevyřeší v tomhle tom krátkém čase, těch 3 týdnů. Tak to je pozitivní, že zvolil vlastně, udělal méně ministerstev a vlastně ve Francii, já teď přesně nevím, myslím, že Holland měl 36 ministrů, takže si představte jenom prostě sledovat 36 ministrů, to už prostě jakoby i pro toho diváka, který sleduje tu politickou scénu, je prostě náročný a že vlastně tam máte spoustu lidí, kteří jsou jako v určitém stínu, no, kteří třeba hrajou tam tu roli a jeden dobrý příklad, ten Eduard Filip, prostě to jsou lidi, kteří on tam samozřejmě v tom systému funguje už hodně dlouho, vlastně od začátku, celou svou kariéru v tom udělal. Teď se dostal nahoru a dostal se nahoru s tím, že teď je v tom světle těch reflektorů. Takže Macronovi podle mě, co budou média vyčítat za chvíli, bylo to, že ve skutečnosti nepřivedl ty nový lidi do politiky. Uh-huh. Což prostě bude zklamání pro tyho voliče, protože ty lidi většinou jsou vlastně přímo z toho stejného systému, akorát se změnili jména. Akorát prostě. Co se týče nových lidí v uvozovkách nových lidí, tak v polovině května už ohledně postů jednotlivých ministrů začala padat první jména, například Bertrand Bellanoë nebo Jean-Pierre Faraon a také se mluvilo o Françoisovi Bayrou, což je předseda strany Modem, už jsme to tady zmínili. Stojí za zmínku v nějací ministři, kteří jsou něčím zajímaví, kterých bychom si měli z nějakého důvodu povšimnout. Tam velká skupina zajímavých ministrů vlastně bude ten Bayrou, který vlastně zase to je, na to jsem zvědavý, jak to bude probíhat, protože Bayrou je známý tím, že on je taková korouhvička, to je vlastně ministr, který už předtím vlastně on několikrát otočil, jednou podpořil vlastně socialisty, jednou podpořil a dal by se tak říct takový prostě a on vlastně se rozhodoval, to, jestli bude kandidovat v těch volbách, nakonec vlastně podpořil Macrona a to byla taky důležitá, vlastně jsme se to bavili, tak to vlastně bylo třeba, on se rozhodl Bayrou vlastně někdy, myslím, že v únoru a předtím on dlouho zvažoval, jestli nebude kandidovat on sám a takže tohle třeba důležitá podpora vlastně, protože ty centristi přece jenom prostě tam dodá pár těch procent, který jsou vlastně ten jazyček na vahách. O co tam bylo zajímavého, tak samozřejmě on tam další sporná
postava je ministr ekonomie Bruno Le Maire, což je vlastně další neúspěšný kandidát vlastně z primátních voleb u republikánů, který získal jenom 2,5%. No. Což je prostě... Zase, to je třeba pro mě zase ten znak, že on vlastně řekl, dobrý, budu mít novou vládu s úspěšnýma lidma, ale prostě dá si tam kandidáta, který vlastně z jiné strany, který ani u primárek vlastně neuspěl a měl jenom 2,5%, to prostě taky není zajímavý, není jako to. Pak, jestli se nepletu, tak je tam, bude tam zajímavá postava, zrovna teď myslím, že to bude ministr vnitra, je bývalý starosta Lyonu. A to taky bude právě, jak jsme se o tom bavili, protože to ministerstvo vnitra hraje obrovskou roli, jo, protože... Byl pan Kazenův, ne, ještě předtím? Co? Tam byl pan Kazenův? No, Kazenův taky byl vlastně, teď Kazenův vlastně předtím, se stal předsedou vlády, byl ministr vnitra, Sarkozy byl ministr vnitra. Aha. A tak dále, prostě ministerstvo vnitra je prostě strašně důležitý ve Francii. Jo. A tady u toho, ta postava, samozřejmě lyonský starosta, to je jak starosta ve všech velkých městech, takže prostě tam jsou samozřejmě za ním určitý prostě korupční skandály a taková postava prostě to a navíc on je teda zase, tady se dostáváme, to je taky zajímavý zmínit, že on třeba je už otevřený jako svobodný zednář. Aha, jo, takže Macron, jako, taky Macron vlastně spadá do tisku. No, Macron právě... Bo on je jenom podporovaný zednářem. Podporovaný, Valls byl svobodný zednář a co jsem chtěl říct, tak to je třeba zajímavý vidět, jakoby, nechci říct to prorůstání moci, ale vlastně třeba Mitterrand byl velký podporovatel jakoby těch ideí, myslím, nebyl svobodný zednář, nebo to jako nevíme. A vlastně on byl první, kdo jmenoval nějakého poradce, který byl jako otevřeně svobodný zednář a to tenkrát vzbudilo prostě velký jako v těch novinách, prostě jako, že všichni se tím podívali, jestli to není jako prostě konflikt zájmu a tak dále. A dneska vlastně v roce 2017 prostě dneska to je spíš naopak vstupenka na určitý prostě křeslo, jo. A to samozřejmě není, jako tady nebavíme si, myslím, že on, ten Colomb vlastně patří do Grand Orient, to jsou vlastně víceméně oficiální skupiny, jako to svobodného zednářství, to nejsou vlastně nějaký tajný prostě to spolky, ale jde právě o to, že v každém případě vlastně o co jde, když to tak zhrnu to svobodného zednářství, tak vlastně ta silná ideje na ten pokrok, na to osvícenství a vlastně na ta ideologie vlastně toho, jak jsme říkali, vlastně to univerzálního člověka, to znamená člověka, který není zatížený těma náboženskýma a kulturníma prostě předpokladama, že prostě existuje univerzální člověk a to právě vychází z toho řešení těch problémů, jo, že vlastně oni vám řeknou, ty problémy nejsou vázané na to etnikum nebo na islám, ale prostě jsou vázané na ty peníze a musíme tím pokrokem, že půjde ta civilizace dopředu a že prostě budeme víc produkovat a budeme se mít líp a musíme jít neustále dopředu. A takže vlastně tady se říkám, když vidím vlastně tu vládu, tak čekám přesně tady ten průběh vlastně, že jako podle mě ta krize se ještě zrychlí, jakože se to prostě bude akcelerovat, že to prostě nejsou lidi, jak se právě jsme se o tom bavili, jo, v té Evropské unii, vlastně ty řešení, jak jsem říkal, jsou tam vlastně dvě cesty a oni půjdou ještě tady tou cestou, prostě ty větší integrace a neřešení těch problémů, takže vlastně ta krize podle mě se bude spíš exkalovat, samozřejmě teď bude mít chvíli takovou fázi nějakého třeba utlumu, jakoby ty tři měsíce a pak prostě to samozřejmě najde ještě znovu a ještě s větší silou. Jsem vlastně naprosto přesvědčen, že to přijde. Neudržet těch problémů, ta Francie má prostě spoustu, hrozně moc a prostě jakmile to začne přerůstat, tak prostě ten systém bude se trošku prostě víc rozdrolovat a hlavně do toho, že to, jak se to systémové řešení je špatný, jo, že vlastně tím, že oni řeknou prostě musíme víc přijmout tu prchlíku, tak to asi tu situaci nezlepší. Určitě. Abych jenom přikročil možná ještě k politice a konkrétně k Emmanuelu Macronovi, protože se stále více hovoří o mladé prezidentské straně, Macronově straně En Marche, to znamená Republika vpřed v překladu. No. Tak posiluje tato strana, nebo o jakou stranu se vlastně jedná v podstatě? No, to nikdo neví, já právě, že já jsem strašně velice skeptický vůči tomuhle projektu, protože
Vlastně tady je zase zajímavá věc, jako historicky, že vlastně podle mě Česko jako předešlo prostě jistým způsobem dějiny. Vlastně strana, která vlastně už bude založena jenom na tom, že ona nemá žádný stranický aparát, ale vlastně každý, kdo v té straně je, tak má nějakou funkci. Bude mít nějakou funkci. Oni mají prostě, tak Napoleon, ne? Ten taky dával. No, prostě je to prostě strana, kde jako není ta diskuze, není tam žádná diskuze, jo. A hodně se začíná už projevovat, třeba vlastně Macron jako prezident, co udělal, vlastně byl první ten prezidentský jako setkání s těma ministrama, tak vlastně zakázal, protože vlastně, když přijdete do toho Elizejského paláce, tak vždycky oni přijížděli na ty porady a tam je takový dvůr a na tom dvoře stáli vždycky novináři, jo. A vždycky prostě čekali, až ti ministři přijdou a odejdou, tak vždycky ti ministři prostě řekli jedno, dvě, tři slova, protože to bylo ještě jako po té schůzce, takže jako to bylo, tam se občas jako něco dostalo do těch médiích, jo, že prostě někdo se tam stalo, někdo vyšel naštvaný a tak někoho ulevil a tak dále. A to on zakázal, on řekl prostě tohle ne, teď už to nebude takhle fungovat, už prostě tam nebudou ti novináři, jo, takže vlastně první jako... Demokracie jak z praku teda. No to prostě, takže to jako ukazuje, že on prostě bude tu stranu řídit celkem autoritativně. Druhý znak bylo to, že vlastně, jak jsem vám říkal, jako ten slepenec vytvořil z těch stran, takže otázka je vlastně, jaký ten vztah mají ti, co tam jsou vůči těm původním stranám, svým, ze kterých vlastně vzešli. A jeho vlastně mluvčí vlády vlastně na tuhle otázku těm novinářům řekl, to přece není otázka, to je jasný, že teď musí podporovat a marš. takže to bylo pro mě překvapení, protože já jsem to jako bral, že on tu vlastně spolupráci jako dá takovou, jakoby, já nevím, styl třeba úřednický kabinet, jo, jakože vybral jsem ty nejlepší prostě a i když jsou jako z různých těch, no a vlastně ukazuje se, že on bude samozřejmě jako tlačit daleko víc autoritativně, než se prostě zdálo, což je vlastně logicky pro to, kdo to sleduje, že to bude to řídit daleko víc autoritativně. Jenže za samozřejmě, co je jakoby dobrá zpráva, že vlastně ta strana, jak je malá a tak dále, tak může velice rychle prostě se jako rozpadnout, jo, protože ve skutečnosti dodnes se neví, říkám, to není strana, zatím to prostě působí strana jednoho muže. Není tam potom podobné nebezpečí, jako třeba v rámci té Anmarš, tak podobné nebezpečí, nebo stav jako Recepa Tayyipa Erdogana v Turecku, který díky změnám v ústavě bude moci rovněž ovlivňovat jeho AKP, fakticky stranu v parlamentu, takže znamená, že jo, propojení prezidenta jako, s parlamentem. To je jako otázka. Otázka je prostě, já si asi myslím, jakože jako na jednu stranu je to možný, na druhou stranu přece jenom prostě Francie, jak říkáte, jo, prostě jsou tady taková určitá tradice těch manifestací, demonstrací a vlastně na čem se víceméně zhodujou jakoby ty mainstreamový média, že vlastně Emmanuel Macron nemá čas vlastně jakoby nějaký prostě takovej ten čas jakoby, jak se říká, 100 dní prostě klidu a tak dále, jo, prostě jo, necháme ho pracovat, prostě bude muset prostě jednat a vlastně chyba, vlastně co jsme viděli u Francie Holanda, bylo to, že on vlastně teď, když to řeknu takhle, tak on sice ty volby vyhrál, to znamená prostě má nějaký mandát od té populace a pokud nezačne prostě rychle jednat, což neudělal Francie Holland, tak prostě jasný, že do půl roku vlastně pokud ty změny nebudou, tak ta nespokojenost bude velká. A právě si myslím trošku jako rozdíl, neznám moc dobře situaci v Turecku, ale prostě přijde mi, že za tím Erdoganem prostě stojí určitá část populace. A takže má daleko silnější jako pozici u toho lidu, jo, nějakým prostě to. Zatímco u toho Macrona prostě on má právě jakoby proč vyhrál ty volby, tak vlastně jeden jakoby velký pilíř vlastně byl ty mladí lidi a jak víte všichni mladí lidi prostě jsou nestálí, to není ano, prostě ano. Elektorát, o který se můžete opírat neustále a riskuje to, že ztratí rychle vlastně tady tu podporu, která vlastně podle z velkým způsobem imaginární. Takže tam jako bych to viděl, že on prostě ty byl otázka, jak prostě na to zareaguje. Může na to zareagovat tak, že buď odstoupí, anebo bude utahovat šrouby, ale právě říkám, jako Francie celkem prostě nemusí to utahování šroubu probíhat tak lehce. S tím, že opravdu říkám, ta ekonomická situace tady vlastně teď už 10 let a z těch 10 let víceméně stagnovala, to znamená vlastně dochází vlastně k propadu té střední vrstvy obrovskému. To znamená, že vlastně ty lidi, vlastně to
říká ten myslitel Jean-Claude Michel, který vlastně říká, třeba když jste před 10 rokem vydělával 2000 euro, tak jste byl víceméně se považoval za střední třídu. Dneska, když vyděláváte 2000 euro, což vám vlastně samozřejmě těch daní už dneska bude daleko míň, tak už jste vlastně považovaný za chudobu, to znamená, nebo za chudobu, že vlastně sice jako vy jste schopný zaplatit vlastně nájem, jídlo, ale prostě v případě nějakého neobvyklého výdaje už jste prostě ohrožován chudobou nebo ztráty zaměstnání. Jasně. A tohle to je prostě, to je ta realita, jo? To je právě o tom se to je ta realita. Tu i ten Macron prostě bude buď muset něco udělat, anebo ta realita ty lidi prostě doženého prostě jako dál. S tím, že si myslím, že prostě ta chyba jako může, jak říkáte, může to víc utahovat, ale prostě to by přikládal pod ten kotel, si myslím. No. Poslední téma dnešního rozhovoru. Emmanuel Macron se sešel s Angelou Merkelovou v Berlíně 15. května 2017 kolem 17:30 večer. Oba se shodli, že je společným zájmem na restart evropské integrace, protože jsou oba zapřísáhlí a přesvědčení eurofederalisté. Určitý akcent byl kladen kromě ilegálních migrantů a azylu i na reformu evropských institucí, dále stěžejní témata kolem organizace eurozóny. Takže jací to jsou vlastně partneři Macron a Merkelová? Budou si rozumět nebo budou si muset rozumět? Podobně třeba jako my jsme tady zmínili Mitterrand a Helmut Kohl, to také určovali tempo nebo určitou spolupráci v rámci Francie a Německa. Tak jak to bude teď? Teď jak to bude? Tak ještě tam je důležitý, ještě tam byl jeden zajímavý fakt, že on vlastně, když vyhrál ty volby, tak jel na to svůj meeting, kdy Glover a vlastně novinářům řekl, že vlastně během auta už mluvil, když jel tím autem, tak mluvil s Merkelovou. To já. Znamená, jak jste říkal, tam bude to, že Macron je vlastně ten typ toho eurofederalisty, takže a díky tomu má teď větší prostor vlastně zvětší prostor zavést určité ekonomické reformy. Protože vlastně to všichni víme, vlastně, že Francie má obrovský státní dluh, který vlastně jako hrozí celý Evropské unii. Vlastně, pokud by Francie přestala splácet dluh, tak to by byl automatický rozpad eura. No. A vlastně problém byl toho, že Holandci se právě zavedli tu reformu toho zákoníka práce, ale zajímavý vztah Holland-Merkelová byl právě v tom, že ona Merkelová podle mě, oni myslím, že ideologicky jako měli stejný záměry, ale osobnostně si neseděli, jo, protože vlastně... Ona byla dominantní, ale byl spíš ten submisiv. No, on byl submisiv, ale ten Holland prostě právě má takový ten prostě ten francouzský prostě strejda, který prostě tam někde popí to víno, bagetu prostě a takový pohodář prostě a ti Němci jsou prostě výkon a jako chápu, že prostě tam jako nesedělo prostě. Třeba to poprvé zajímají, že mezi Sarkozym a Merkelou to vlastně fungovalo, protože vlastně Sarkozy je aktivní a tak dále, víš, možná právě jako míní dovedno, prostě bylo to tam, myslím, že tam byl jako blok, bych řekl osobnostní, protože ten Holland je takový, on je prostě takový měk, jako jak to říct, on si říkal, že mu, je prostě bez charakteru, jakoby takový nějaký prostě pohodička a tohle. A hlavně má ještě hodně velký ten, jakoby, tam jde o to, že on má prostě, on ještě taky typ toho socialisty, který vlastně, protože vlastně, jaký máte dva základní postoje vlastně k řešení toho krize, toho státního dluhu, tak vlastně ta pravicová, nebo ta škola, ta Merkel vlastně říká, musíme šetřit Němci, prostě šetříme vyrovnaný rozpočet, zatímco vlastně ta socialistická říká, ne, musíme se zadlužit, musíme rozjet investice, se tohle. A ten Holland prostě měl tady tohle trošku jako zakódovaný, že prostě nechtěl se mu šetřit, nebo prostě neměl tady ten, jo, říká, vlastně to nikam nevede a musel trošku, že ten sociální etos tady tohodle, že jako se boje. Zatímco právě u Macrona bude ta výhoda pro Merkelovou, že to je člověk, který naopak prostě už není zatížený tím sociálním myšlením, že prostě může, on může prostě zvednout ty daně, může prostě víc vlastně zavíst ty opatření vlastně toho zákoníka práce, vlastně zmenšit práva zaměstnanců a tak dále, protože tomu ideologicky nedělá problém. On se nemusí už odpovídat ty straně prostě těm socialistům, tam byla prostě určitá vlastně taková ta radikální socialismus vlastně té obry za těch 35 hodin. No, pro něj prostě není problém, pro něj, pro Macrona není problém říct, zrušíme 35 hodin, protože on řekl, prostě má to ekonomické výhody, protože mě zajímá ta ekonomie. Takže pro Merkelovou je to velice ideální partner, prostě pro jak bych řekl, ta spolupráce spíš jako vypadá, že bude dobrá, jakože vlastně teď tam jako není podle mě zásadní problém, jako zatím nikdo ještě neřekl, že by tam došlo k nějakému konfliktu, naopak, prostě je tam velký jakoby posun ta spolupráce, protože Macron jí daleko víc sedí tím profilem prostě toho prostě úspěšného člověka, který prostě bude dát první místo ekonomii na první místo a tomu podřídí vlastně všechny ty
zájmy, takže vlastně on je schopný právě třeba udělat ty ústupky, jak jste mluvil o těch uprchlíkách, jo, může vyměnit vlastně tu otevřenou politiku uprchlíků vůči vlastně ekonomické podpoře ze strany Německa a tak dále. S tím, že samozřejmě on hlavní problém na ekonomickém poli Francie je vlastně ta delokalizace, jo, ztráta průmyslu, průmyslové suverenity, a což vlastně vede čím dál víc, že jsou v područí vlastně toho Německa nebo té Evropské unie. Což vlastně, jak jsem říkal, to vlastně do ty situaci, že ti všichni tři další kandidáti tu Evropskou unii kritizovali, a je jasný, že z těch čtyřech možných to byl on, který vlastně bude nejlíp spolupracovat s tou Merkelovou. Což vlastně taky byl v vozovkách, proto měl, jak se zmiňoval, Pierre Moscovici a tyhle ty europoslance a euroelitáře, tak ti samozřejmě Macrona podporovali z tohle důvodu, že věděli, že je to nejvhodnější kandidát pro to, aby se domluvil s Merkelovou. Takže jako čekám, nebo čekám, tam jako neočekávám jako další jako problém. Spíš naopak bude, jak jsem říkal, tady hodně velká debata bude otázka vlastně toho zákoníka práce a vlastně zhoršování situace zaměstnanců. Ve skutečnosti o to tam jde. Že vlastně, no, podstatě, několikrát jste už na to poukázal během tohoto rozhovoru. To nebezpečí, které spočívá v tom, že na té tiskovce s Merkelovou 15. května 17 se Macron nechal opakovaně slyšet, že by si přál, aby eurozóna měla svého ministra financí nebo ekonomie. Takže on chce, aby se jednotlivé členské státy eurozóny vzdaly svých pravomocí ve prospěch nadnárodních institucí. To je ještě další velmi pádný argument, proč nepřijímat euro. Nezbláznil se Macron kapku, když si představuje, že národy zruší v podstatnou část správy svých financích a předají nějakým anonymním bruselským eurobyrokratům finančním? Nezbláznil se. Tak ono, tak jak jsem říkal, jako, tak oni mají tu vizi, o co tam jde, tak samozřejmě všechny tady ty evropské státy jsou šíleně zadlužený, tak podle mě tam jde o to asi jediný cíl vlastně vytvořit nějaký to ministerstvo ekonomie, který se bude moc zadlužit jakoby celou tu Evropu, dát si půjčovat peníze a prostě dál živit ten systém, jako samozřejmě tohleto k žádnému řešení nepřijde. Otázka je, jak jsem říkal, jako tam je otázka toho, že oni tohle samozřejmě jako můžou prosadit silou, jakoby já si přesně nepamatuju ty argumenty, ale třeba takhle v hlavě mi vystalo, že třeba Miloš Zeman, když se optali, jestli má zůstat v Evropské unii, tam on řekl, a tak doteď, dokud jako nám to, my z toho víc dostáváme, než dáváme, tak je to pro nás super. Takže vlastně vidíte, že oni mají jakoby páky na ty země, vlastně říct, je tady jako oni prostě určitým způsobem nějak to subvencujou a tak dále. Otázka je, o tom se mluví často, že vlastně, a to jste právě zmínil na začátku, Emmanuel Macron vlastně říkal Polsko, Latavi Česko, Polsko, Česko, Maďarsko, což vlastně hodně už se tak jako proslýchá v těch kuloárech, prostě, nebo v kuloárech, jakoby, když se mluví o tom, jak tu krizi vyřešit, tak často se právě zase zmiňuje ten model dvourychlostní Evropy. To znamená co? To znamená, že vlastně by zůstalo nějaký to tvrdý jádro, který by vlastně, to by tam bylo asi Německo, Benelux, Francie. A prostě jakoby se víc spojili a ty ostatní by nechali, jenomže jako problém je podle mě, jako tam se stane to problém toho eura, no a tam je vlastně ten mýtus o tom euru, jo. Vlastně protože pokud vlastně vy nemáte vlastní měnu, tak ten stát vlastně ztrácí obrovskou jakoby suverenitu. Uh-huh. Jistou prostě, to je ta páka, jo, vlastně velká, tak samozřejmě chápu, že oni budou dělat všechno pro to, aby Polsko, Česko, Maďarsko přijalo euro, protože jakmile by se přijali euro, tak už prostě budou mít zase větší možnost prostě na, jakoby, už budeme v horší pozici na to vyjednávání. Ano. A o to tam jako jde, jako prostě to je, jak bych řekl, velká iluze toho jako sluníčkovského světa, že jako všichni nás tam mají rádi a všichni se tam budeme objímat ty Evropské unie a budeme všichni prostě šťastní. A ve skutečnosti jde o to, že to je normálně jako ve všem, v jakýkoliv firmě, to prostě souboj moci, peněz a tak dále, a nejde tam o nějaký prostě štěstí prostě většiny a tak dále. To nejsou žádný hry bez hranic. A jde o to, že vlastně oni potřebujou vlastně
ta jejich vize je to, že to musí stmelit. A teď vlastně oni vědí, že je možný vlastně po Brexitu, že otázka je, jak to ještě všechno to dojde, ten Brexit, protože to ještě všechno v jednání, tak je možný, že třeba můžou být další státy, které budou chtít vystoupit, a tak oni možná tomu chcou předejít tím, že se vytvoří to tvrdý jádro. Ale problém je právě jako podle mě, se tam chyba toho kalkuluje, že vlastně, jak jste o tom mluvil, že cílem toho ministra ekonomie by bylo vlastně víc sledovat ty rozpočty jednotlivých států, dávat tam ty sankce, protože dneska je docela paradoxální situace, že třeba Francie vlastně každý rok překračuje ty maastrichtské kritéria. Ano. A je to Pierre Moscovici, který jim říká, a teď když už tak budou sankce, jenže Pierre Moscovici byl předtím minister rozpočtu ve Francii. Takže prostě to je úplně jako absurdní situace, jakoby, jako podle mě tam jde o to, že ta Evropská unie si uvědomila, že vlastně ona nemá, jakoby, třeba na Francii neexistuje žádná páka, jakoby bych řekl, exekutivního, že vlastně oni nemůžou, zatím se to ještě nestalo, teda pokud se nepletu, že prostě oni každý rok překračují to maastrichtské kritérium, já nevím, ty 3,5% toho státního zadlužení, ten schodek, ale prostě zatím ještě nebyla žádná sankce, jo, protože samozřejmě ta sankce jako znamená zaplatit peníze, a to znamená, že tu situaci ještě horší, takže doteď ta Evropská unie nemohla uplatnit nějakou sankci, protože by samozřejmě se to mohlo obrátit proti ní, ale s tím Macronem může tam dojít tomu, že vlastně nějakým najdou způsobem, jak vlastně tu zemi sankcionovat, bez toho, aniž by se to vlastně dalo na to Evropskou unii. Takže jako já říkám, tady ten směr do toho eurofederalismu prostě je jasně nakročený. Jako otázka, jak se to v těch dalších dnech bude konkretizovat, a je mi jasný, nebo jasný. Jsem zvědavý třeba, jestli Macron navrhne referendum o nějakým tady takovým kroku. Myslím si, že ne. Hovoří filozof Matěj Široký, lektor školy Studium 10 Fonds a pařížský dopisovatel Kulturních novin a České pozice. Já vám, pane Široký, moc děkuji za váš čas. My jsme to dali téměř na 2 hodiny, ale ono by v podstatě bylo skutečně o čem debatovat. Těch témat je samozřejmě velké množství. Já jsem i nějaká skrouhl, nějaká úplně vynechal, protože na to není jednoduše čas. Takže pokud přijmete mu nabídku po uskutečnění těch červnových voleb do parlamentu ve Francii, tak to můžeme okomentovat znovu a sejít se tady znova na Svobodném vysílači. Tak budu se těšit na naslyšenou a uvidíme, jak to teda dopadne. No. Tak všichni jsme opravdu zvědaví. Poslouchali jste Svobodný vysílač, zdraví vás Vítek ze studia Tapin Radio. V rámci cyklu pořadu Hovory u Klábosnice jsme tu měli hosta dnešního, kterým byl filozof Matěj Široký, ještě jednou. S přáním příjemného poslechu dalších pořadů se s vámi od mikrofonu loučíme. Hezký večer.